Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý večer, je pátek 23. listopadu, 4 hodinky po 7. hodině a je tady pořád Hovory o klávesnice a ne co týden vzal. Já vyzkouším, slyšíme se pánové Vítku a pane VK. Ano, slyšíme se, ahoj Jirko, zdraví zároveň všechny a i tebe VK. Ano, slyšíme se výborně. Zdravím tě, Vítku, zdravím tě, Jirko, a všechny posluchače svobodně vysílače CS. Omlouváme se, dneska jsme přišli trošku později, trošku jsme nestíhali a zkusíme to všechno dohnat, takže přeji krásný, pěkný večer. Ano, zvuk je perfektní, takže předávám slovo. Tak super, Jirko, děkuji moc. Tak my tady máme samozřejmě témata, které jsou přímo na snadě. Myslím, že nemusíme být asi tak velcí Sherlockové, abychom si neuvědomili, že to téma je Andrej Babiš mladší, protože se vynořily další informace a další skutečnosti, které musíme okomentovat. O vyslovení nedůvěry vládě Andreje Babiše z hnutí ANO už předem bylo jasné, že kabinet hlasování přežije, protože o vyslovení nedůvěry se počítalo, že bude hlasovat 92 opozičních poslanců, zatímco pro schválení návrhu by jich muselo být alespoň 101. Demise vlády ani vyslovení nedůvěry nejsou podle šéfa ČSSD Jana Hamáčka řešením. Lepší by podle něj bylo rozpustit sněmovnu a vyhlásit předčasné volby. Mimořádnou schůzi vyvolalo 6 opozičních stran. ODS, Piráti, Lidovci, TOP 09, STAN a SPD. Za všechny předložila žádost o schůzi k nedůvěře kabinetu ODS. Neuvěřitelná situace v České republice, kdy na základě jakési skrytě pořízené reportáže, protiprávně pořízené reportáže s psychicky nemocným synem Andrejem Babišem mladším, vyvolala schůzi nebo mimořádnou schůzi o nedůvěře vládě o více než týden poté. Nicméně jsou venku takové zajímavé další informace, které beze vší pochybnosti prokazují, že Andrej Babiš mladší trpí paranoidní schizofrenii, která se u něho projevuje bludy a stihomamem, což je potvrzené 100%. Na internetu se totiž začala šířit informace o tom, že si Andrej Babiš nemoc svého syna snad vymyslel, aby tím se snažil co si maskovat nebo zakrývat své podnikání a tak podobně a tak dále. Jak to tedy je VK s tím soudním rozhodnutím ohledně uvalení ústavní léčby Andreje Babiše mladšího, konkrétně 17. července 2015? Tak ten dokument, který se stal na veřejnost a aktivista Tomáš Pecina ho získal tím způsobem, že využil zákon o svobodném přístupu k informaci a přímo od soudu si vyžádal kopii tohoto dokumentu. V něm je vlastně uvedeno celé to dilema nebo ta otázka toho, jestli Andrej Babiš mladší je nemocný nebo není. Protože to, co je popsáno v tomto soudním rozhodnutí, nebo respektive jedná se o soudní usnesení, tak je naprosto hrozivé a zděšující. Protože to, co je tam uvedeno, tak zkrátka potvrzuje slova Andreje Babiše premiéra, který uvádí, že jeho syn trpí velmi vážnou psychickou nemocí, konkrétně schizofrenií, a ty informace, které vlastně nyní potvrzuje i tento soudní spis, který byl uveřejněný, tak z něho jasně vyplývá, že se jedná o formu takzvané paranoidní schizofrenie, bludu a stihomamu, který vlastně provází v jednotlivých epizodách, když vypuknou, tak provází projevy nebo průběh této nemoci, když vlastně vypukne. No a
ty zápisky nebo ty postřehy, které jsou tam vlastně zachycené v tom dokumentu, tak jsou opravdu bizarní. Já kdybych to měl jenom zkrátit, tak 17. července 2015 našla de facto policie České republiky na dálnici D1 na kraji dálnice odstavené auto a u něho nebo okolo něho pobíhal Andrej Babiš mladší, což policisté zjistili poté, když ho legitimovali. A po legitimování začal Andrej Babiš zkrátka ze sebe vypouštět zvláštní věci a zvláštní informace. Nejprve řekl, že je Barack Obama a že v autě má bombu, a když se ho policisté znovu zeptali, kdo je a jestli opravdu ty doklady, které předkládá, jako jestli to myslí vážně, nebo je to vtip, protože na jeho dokladech bylo jasně uvedeno, že Andrej Babiš, tak on řekl, že teda není Barack Obama, ale že George Clooney a že veze bombu v autě. A samozřejmě policisté byli z toho, měli z toho legraci, respektive to považovali za něco, že si z nich on dělá legraci, a tak chtěli vlastně přistoupit k jakémusi testu na zjištění intoxikace drogami a omamnými látkami. No a on začal být velmi agresivní a museli ho spacifikovat, museli ho spoutat, a to, co vlastně on ještě navíc k tomu dodával, tak říkal, respektive na tu otázku těch policistů, když se ho ptali, proč zastavil u dálnice, na kraji dálnice, tak jim uvedl, že musel zastavit, protože někdo ho telepaticky zrovna právě ovládá a jemu se to nelíbí a že se pohybují kolem něho předměty dálkovým působením. To znamená telepaticky. A on musel zastavit, protože měl strach, že tato telepatická síla by mu přikázala sešlápnout plyn a nabourat do mostního pilíře a způsobit dopravní nehodu. A on nechtěl, takže radši zastavil. Ale i když vystoupil, tak cítil, že ho někdo dálkově telepaticky ovládá. A tohle to zkrátka všechno vedlo k tomu, že policisté usoudili, že ten člověk není normální, sebrali ho, jelikož byl aktivní a velmi aktivní a agresivní, tak ho museli spoutat a odvezli ho do nejbližšího psychiatrického zařízení, což bylo v Havlíčkově Brodě, odkud vlastně přišla tato informace, nebo respektive právě i místně příslušný soud, okresní soud Havlíčkově Brodě, vydal toto následné soudní usnesení, že hospitalizace Andreje Babiše mladšího proti jeho vůli je v pořádku a v souladu se zákonem, protože jeho chování vykazuje známky duševního poblouznění, které ohrožuje jeho samotného na zdraví a na životě. Takže tohle to všechno je tam uvedeno v tom dokumentu a pouze to vlastně jakoby potvrzuje ta slova a to všechno, co říkal Andrej Babiš do médií před několika dny. To znamená, jeho slova jsou tímto de facto potvrzená. No a média nebo ten mediální narrativ, který momentálně slyšíme, to je doslova, jako kdyby Andrej Babiš, premiér, mluvil do zdi. Je nezajímá, že jeho syn má tyto problémy. Média vůbec nezajímá, že tam je nestranný soud, lékaři, byl tam dozor, to znamená zhodnocení jeho zdravotního stavu, jeho syna v tom Havlíčkově Brodě. Ten soudce, který o tom rozhodoval, měl také k tomu posudek. Zkrátka všichni jasně určili, že to rozhodně není normální, pokud někdo se cítí, že ho někdo na dálku ovládá telepaticky, to znamená takzvaná cizí vůle, to je jedna z indikací paranoidní psychózy, psychotický stav, takzvaný remote controlling. Remote controlling, to znamená dálkové ovládání, je jeden z paranoidních stavů, skupina 23, nebo je to skupina 23 psychických, nebo popis psychického stavu,
v mezinárodním vlastně tom seznamu těch jednotlivých projevů. To jsou různé pocity. Lidé, kteří mají pocit, že například se na ně zřítí barák, skupina 17, pocit, že se vznáší několik metrů nad zemí, skupina 20. A právě skupina 23 vlastně popis je, že někdo někoho dálkově ovládá. To znamená, člověk má pocit, že jeho ruce, nohy jsou robotické a někdo na dálku člověka ovládá jeho chůzi, jeho řeč, jeho mluvidla, hlasivky a tak dále. Zkrátka, on není on. Je to velmi závažná forma paranoidní psychózy a tímhletím, když někdo trpí, když někdo je zachycen nebo zadržen v tomto stavu, tak skutečně hrozí opravdu strašné věci, minimálně pokus o sebevraždu. Je velmi reálný u mnoha lidí, nebo člověk, který se s tím nikdy nesetká a tohle to zažije a trvá to delší dobu a nepřejde to. Trvá to třeba několik hodin, ten stav. Tak člověk spáchá sebevraždu, protože nedokáže vydržet ve svém vlastním těle. Protože jeho tělo už není jeho. Bylo obsazeno jinou entitou, nebo má pocit, že je dálkově řízeno. No, zkrátka, musel být hospitalizován, musel být uklidněn, dali mu injekce, injekčně mu dávali sedativa a tak dále a tak dále. Nicméně, média, mediální prostor, Českou televizi, opoziční demoblok v Poslanecké sněmovně, toto všechno vůbec a naprosto nezajímá. I kdyby syn Andreje Babiše ležel na smrtelné posteli a měl umíral na 10 různých typů rakovin a kdyby nemohl se ani postavit, tak oni budou říkat, že jeho otec ho úmyslně nechal onemocnět, aby byl jako nemocný. A úmyslně ho odvezl někam do ciziny. A to je jedno, jestli někam na Krym, nebo někam do Švýcarska. Zkrátka použijí jakýkoliv argument proti tomu, aby se pokusili a aby dokázali odvolat a svrhnout premiéra Andreje Babiše. Protože on vadí. Vadí tak moc, tak obrovsky. A v poslední době by se ta nenávist proti Babišovi dala doslova krájet. Ta nenávist proudí z mainstreamových médií v České republice, s výjimkou těch, které Andrej Babiš vlastní skrze svůj svěřenecký fond. To znamená, kromě, můžeme říct, kromě Mladé fronty a možná i Lidovek, když i ty Lidovky tam také píšou různé věci proti Babišovi. Babiš do toho nechce ani zasahovat, protože hned by to bylo ovlivňování novinářů. Lidovky taky napsali teď proti Babišovi před 2 dny takový divný článek, až skoro opravdu na zvracení. Takže všichni jako proti Babišovi. A přitom ve skutečnosti, co udělal Babiš? A teď se nebudeme jako zastávat Andreje Babiše, ale budeme se dívat čistě na kauzu Čapí hnízdo. O čem je kauza Čapí hnízdo? No, kauza Čapí hnízdo je o tom, že dvě zletilé a svéprávné děti Andreje Babiše si zažádali v Evropské unii o 50-milionovou dotaci na Čapí hnízdo, na farmu Čapí hnízdo. Po zažádání o dotaci tuto dotaci dostali a po vybudování toho Čapího hnízda po dobu 5 let bylo toto Čapí hnízdo drženo v takzvaném udržitelném rozvoji. To je ta podmínka Evropské unie, když čerpáte dotaci po dobu 5 let, po dokončení projektu musíte ji udržet v provozu, jinak byste museli tu dotaci vracet. Takže 5 let bylo to všechno drženo v provozu, všechno bylo v pořádku, akorát s tím problémem, že Andrej Babiš junior zkrátka nedokázal udržet ziskovost
tohoto projektu společně i s tou vlastně s dcerou, s tou Andreou Babekovou, což je vlastně dcera Andreje Babiše, která také měla podíl v Čapím hnízdě a nedokázali udržet tu ziskovost. Takže v roce 2013, když tam skončila ta pětiletá lhůta, tak tam byla sekera 28,3 milionů v mínusu. To bylo, zkrátka bylo to ztrátové. No a oni zjistili, že jim to nedokáže vydělat peníze. To znamená, že v té chvíli se rozhodli obě děti, že to vrátí tátovi, protože táta ve skutečnosti, když by chtěl vlastně nějakým způsobem tohleto udržet nad vodou, tak on by měl na to, měl by na to prostředky, měl by na to peníze, ale otec, který jim de facto mohl nějakým způsobem poskytovat takzvané systémové řízení, to znamená odborníky na to, aby oni řídili Čapí hnízdo, nebo aby oni dělali takové kroky, aby ten projekt byl nějakým způsobem ziskový, tak evidentně vůbec nějak nefungovalo a pokud tam něco takového probíhalo, tak ten vliv byl rozhodně minimální, protože kdyby do něčeho Andrej Babiš dal peníze, svoje peníze, myšleno, no tak ten projekt by nějakým způsobem fungoval. Ten by byl v plusovém provozním výsledku a rozhodně by Andrej Babiš nefinancoval něco, co by bylo ztrátové. To je naprosto jasné. Takže celá ta kauza je vlastně jenom o tom, že jak on konec konců i uváděl teď před několika dny, nebo to bylo včera na Barrandově, tak říkal Ondřej Soukupovi, že v podstatě tohleto, jako to Čapí hnízdo, de facto bylo určeno pro jejich děti, ani aby oni si mohli, to znamená přesně tak, jak jsme psali v našem článku, aby oni měli prostě nějaký zájem, o co by se mohli starat. To znamená nejenom ten syn, ale i ona, jeho dcera Andrea Babeková, aby se měli čemu zabývat, aby měli prostě zaměstnání, které je bude bavit, to znamená v přírodě nějaké ty koně, co tam mají a tohleto a u toho rybníka, zkrátka Čapí hnízdo. Jenže podnikání to není žádný snadný chlebíček, jeho děti to nezvládly, zkrátka ten projekt byl skoro ve 30 milionové sekyře po 5 letech a muselo to skončit a oni museli jít za tátu a říct, aby si to vzal, protože oni to nedokázali jako děti zkrátka ukočírovat a manažersky to zvládnout. Takže zvenku to vypadá potom tak, jakože Babiš někde někam nadstrčil své děti a potom jako po 5 letech se to jako vzal zpátky a jakože to bylo jeho od začátku. To je přitom nesmysl, protože Babiš je podnikatel a on nebude investovat do něčeho, co negeneruje velké peníze. Andrej Babiš kupuje podniky typu Kostelecký uzeniny, které generují miliardové zisky ročně. Kupuje sýpky, kupuje věci, jako je agrochemie a další věci. To znamená, tam, kde se točí miliardy a miliardy korun a nebude kupovat nějaké konferenční centrum, které vydělá 0,0 nic a když skončí doba udržitelnosti, tak je tam 30 milionová sekera. Takže celá kauza Čapí hnízdo vlastně o tom, že je mu dáváno za vinu, že ve skutečnosti nežádali o tu dotaci jeho děti a že to vlastně chtělo pro sebe to Čapí hnízdo, aby těch 50 milionů nemusel dávat za svého. Aby tam potom někde jako mohl od těch dětí si to vzít a někde potom s tím Čapím hnízdem mám něco dělat. Nikdo neřekl, co by měl s tím hnízdem dělat. Protože tam neprobíhají žádné obrovské mezinárodní konference a meetingy a to Čapí hnízdo se nestalo ze dne na den nějakým zázračným zlatým vejcem, které vydělává, já nevím, stovky milionů korun nebo dokonce miliardy. Zkrátka českému daňovému poplatníku tam neubyla ani jedna koruna. Tam nikdo nebyl okraden, nikdo tam nepřišel o žádné peníze a kvůli tomu, aby po vypuknutí této kauzy, tak když vlastně
včera to říkal vlastně Babiš u Soukupa, že oni vrátili, nebo Agrofert de facto vrátil tu dotaci, aby následně nemusel žalovat český stát, protože by musel žalovat ministerstvo financí. To znamená současnou vládu Andreje Babiše a to by byl střet zájmu. Takže z tohoto důvodu oni jako vrátili tu dotaci, i když vlastně k tomu vůbec nebyl důvod. Po právní stránce to sice dává smysl, ale zároveň je to určitý problém, protože de facto tím, jako někdo to může interpretovat jako přiznání něčeho. To znamená, právníci to třeba zhodnocují tak, že to zase nebylo úplně moudré. Ta firma si měla tu dotaci nechat, protože splnila všechny podmínky a Evropská unie zkrátka do dneška neví, jakým způsobem ona se k tomu má postavit. To znamená, tam nikde nebylo zjištěno, jestli někde něco bylo nelegálního nebo něco bylo v rozporu s něčím, ale kvůli tomu, že se jedná o premiéra, tak je vhodné, aby tam žádná dotace nebyla. To znamená, to doporučení bylo, aby tam žádná dotace nebyla, když je to tedy v blízkosti rodiny premiéra. No, ale co z toho udělala opozice? A co z toho udělali mediální novináři? No, udělali z toho de facto největší zločin století. To znamená, že jeho dvě děti se vzali dotaci od EU a splnili dotační podmínky. Takže to je největší zločin. A za to by měl Andrej Babiš nést nějakou zodpovědnost a měl by odstoupit a měl by navždycky zmizet z politiky. No a teď si vezměte tu licoměrnost. Ve stejném gardu by se takhle tvrdě měli opírat novináři a zejména poslanci demobloku proti jinému miliardářovi, než je Andrej Babiš. Takhle by se měli opírat do jistého Zdeňka Bakaly. No a to je úplně jiná kauza. Protože Zdeněk Bakala, na rozdíl od rodiny Andreje Babiše, žádné evropské dotace nečerpal a Zdeněk Bakala rozhodně žádnou udržitelnost rozvoje po dobu 5 let nikde negarantoval. Ne. Zdeněk Bakala se takzvaně udělal úplně na jiném projektu, všichni víme na kterém, na kauze a na privatizaci OKD ve spolupráci ještě s ministerstvem financí, které tehdy řídil Bohuslav Sobotka z ČSSD, na ose skupiny Appian Group, pana Koláčka a tak dále a tak dále. To znamená největší tunel po roce 89, kauza OKD, vytunelování a především obrovský podvod s takzvanými hornickými byty, které namísto toho, aby byly dány k odprodeji desítkám tisíc horníků na Ostravsku, tak Zdeněk Bakala si je ponechal, převedl je na kyperskou společnost RPG, RPG byty a udělal si z toho výnosný biznis takzvaných nájemních bytů. Takže když dneska se to má vyšetřovat a před několika měsíci kvůli tomu vznikla v poslanecké sněmovně takzvaná parlamentní vyšetřovací komise k OKD, tak se stalo to, že Zdeněk Bakala zbalil svých 5 švestek v Praze a přesunul se se vším všudy sakum prásk do Švýcarska, kde dneska podle našich informací máme připravený článek, kde se nachází v budově v sídle, které připomíná bunkr, kde ho navštěvují čeští novináři a kde si jezdí pro instrukce, jakým způsobem mají svrhnout vládu České republiky. Připravujeme výbušný článek. Máte se na co těšit. Takže Andrej Babiš především musí v této chvíli konsolidovat svoje postavení v systému státní moci v České republice. Protože situaci nemá pod kontrolou. Momentálně nadále probíhají pokusy o státní převrat. Znovu nyní v těchto hodinách probíhají demonstrace proti vládě,
proti prezidentu republiky a opět tam vidíme stejné organizátory a vidíme tam lidi, kteří nechtějí akceptovat demokratický výsledek voleb, těch voleb, které proběhly minulý rok na podzim v říjnu parlamentních. Takže to, že tady před nějakými 5 lety došlo k pádu vlády Petra Nečase, který byl de facto stejnými mocnostmi a stejnými silami svržen ze své funkce, tak toto samé se může opakovat dnes, anebo kdykoliv v budoucnosti, protože ti takzvaní plukovníci, kteří chtějí rozhodovat o tom, kdo bude nebo nebude premiérem, ti jsou stále v těch pozicích, kde můžou o těchto procesech rozhodovat. Znamená všichni ti, kteří to chtějí jinak, aby to probíhalo. Aby to neprobíhalo u voleb, ten plebiscit, to znamená to rozhodování o vládě a o politice a o parlamentní demokracii, ale aby to probíhalo z ulice, do které se naženou tisíce nebo desetitisíce lidí a oni si vyřvou změnu vlády nebo pád vlády, odstoupení vlády, rezignaci vlády anebo výměnu premiéra, jako k tomu došlo dnes na konci zimy, nebo tento rok na konci zimy, respektive na jaře na Slovensku, kde ten tlak byl tak obrovský po vypuknutí kauzy Jána Kuciaka, že Robert Fico odstoupil z pozice premiéra, aby takzvaně uvolnil tu situaci, aby ji uklidnil, a byl místo něho dosazen pan Pellegrini. Nicméně byl to ústupek, který ukázal, že tam nebyla ta síla a nebyla tam ta opora, kterou mohl mít premiér a bohužel ji neměl. Nicméně v České republice je to jinak. Vláda Andreje Babiše nepadla kvůli tomu, že má v rámci tandemového řízení oporu v Pražském hradě a na straně prezidenta Miloše Zemana, který není koněm amerických neokonů, který je kandidátem globalistů a do značné míry prosazuje pro národní myšlenky a pro národní teze, i když ta globalistická složka tam má velmi značný a významný přesah v politice a ve výrocích prezidenta Miloše Zemana. Ale to už jsem říkal dříve, že s tím se musíme vyrovnat, protože neexistuje bílá a černá v politice, vždycky jsou to nějaké ty odstíny šedi a není zatím k dispozici nikdo, kdo by byl ideálním, stoprocentním pro národním politikem, jakkoliv bychom si to přáli. Takže my můžeme být rádi, že došlo k jakémusi potlačení tohoto puče, této situace, kdy určitá část mocenského řízení se snažila svrhnout demokraticky zvolenou vládu, ale rozhodně si nemůžeme myslet, že něco je tím vyřešeno, protože ty útoky budou pokračovat proti současné vládě. A z jakého důvodu? No především z toho důvodu, že Andrej Babiš v poslední době začal vysílat velmi sympatické pronárodní postoje. Minulý týden vláda Andreje Babiše odmítla podepsat globální kompakt OSN, který má za úkol učinit z jakékoliv migrace lidské právo, zákonné lidské právo, to znamená vláda Andreje Babiše globální kompakt nepodepíše, to je obrovská výhra, obrovská. No a druhá věc, dostavba Temelína, dostavba Dukovan, včera právě přišla informace, kdy Andrej Babiš řekl, že chce, aby konkrétně ty zmíněné Dukovany, o kterých jsem psal teď nedávno v článku a mluvili jsme o tom i minulý týden, myslím, nebo teď si nevzpomínám, ale v těch Dukovanech je právě problém v tom, že ta technologie, kterou jsou Dukovany postavené, tak je technologie čistě a opravdu toho tradičního sovětského modelu ze 70. let,
to znamená, to je technologie počátku 70. let, kdy vlastně byly až v 80. letech realizovány první bloky. A tohle to de facto vede k tomu, že Andrej Babiš řekl, že ať tady to tedy ty Dukovany dostaví a ten nový blok Dukovan ať dostaví firma ČEZ. Protože ČEZ má velké dividendy, má velké zisky každý rok, aby neměl, když ČEZ je největším vývozcem elektrických energií v celé střední Evropě. Většina toho, co vyrobí elektrárny ČEZu, včetně Temelína a Dukovan, končí tady v Německu, končí ve Francii a v dalších zemích. Zatímco v Německu se jaderky uzavírají, tak v Česku se budou budovat. Jak tady řekl jeden německý politik, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, ale ono už je to velmi dlouho, to už je, ježišmarja, no možná 4 roky zpátky, to je stará věc. On řekl, když to bouchne, tak to bouchne u sousedů, u nás to bude čistý. Takhle to řekl. Já si nemůžu vzpomenout na jeho jméno. Ale přesně oni takhle uvažují. To znamená, a to se netýká jenom jaderných elektráren, to se týká i automobilismu a týká se to i Škody Mladá Boleslav. K tomu se můžeme ještě dostat. Možná jste zaregistrovali, že do Mladé Boleslavy a do Kvasin se má přestěhovat výroba Passatu. Volkswagen Passat. Ale proč? No protože výroba aut se spalovacími motory má být přesunuta do východních zemí. Tam je to pro ně ještě dobrý, oni říkají. Tam je to dobrý. Tam ono, když to kouří a tohleto, to je dobrý. Slovani, to oni můžou dýchat a tohleto, to je v pořádku. Ale nové technologie spojené s elektroautomobilismem, elektromobilitou, nové technologie, autonomní řízení, výzkum, to znamená takové ty progresivní technologie. Tohle to všechno se má z České republiky stěhovat sem do Německa. Do Wolfsburgu, do centrály Volkswagenu, aby jako Německo mělo tu high-tech technologii a v Česku, aby zůstalo to, čemu oni říkají Schmutzigtechnik, špinavá technologie. To, aby zůstalo v Česku. To znamená země druhé kategorie. Takhle se dívají kapitáni německého průmyslu na česká člověk. On pracovat dobře, málo peněz, ona dobře pracovat. Takhle oni se na to dívají. No a tenhle ten systém zkrátka není v pořádku. To je systém do pekel, protože jak někdo chce potom měnit národní ukotvení a jak chce někdo měnit úroveň života v zemi, do které jsou odsouvány montovny a technologie, které jsou zastaralé a které už jsou takzvaně ve výběhu. To je problém, protože přesunout někde nějakou montovnu, nějakou výrobnu, která už je zastarala, která bude končit, to znamená výroby dieselových motorů a aut na spalovací motory. Tohle to zkrátka je něco, jako co bude končit a samozřejmě, že ono to dá tu práci těm dělníkům tam v těch východních zemích, nejenom v České republice, ale na Slovensku, v Rumunsku, v Bulharsku a tak dále. Jim to tu práci dá. Ale nemá to budoucnost, protože v nějaké chvíli, a všichni víme, jaká chvíle to bude, rok 2040, to jistě víte, tady to datum, v čem ten rok je důležitý. V Evropské unii budou zakázána auta se spalovacími motory. Rok 2040. To je už odsouhlasené. A to datum, doufám, že jste slyšeli, že se o tom mluví, protože tohleto, to znamená, to je v nějakých 22 let ještě od tohoto roku? Ano, nějakých 22 let. To znamená, ještě 22 let jako budou se prodávat auta se spalovacími motory, ale od roku 2040 už zkrátka se nebudou smět prodávat žádná auta na spalovací motory.
No a potom je tam ještě jedno datum, a to je rok 2000, pokud jsem se díval dobře, rok 2055, to znamená o dalších potom 15 let později, to je úplný provoz všech aut se spalovacími motory na území Evropské unie. To znamená nejenom těch nových, ty už se nebudou moci prodávat od roku 2040, ale od roku 2055 už nebudou moci být spalovací auta ani provozována. To je, takže tam je ten rok konce onoho, dalo by se říct, ropného průmyslu. Pokud se něco nepřihodí ještě dříve, tak rok 2055 bude koncem i petrodolaru. Definitivně navždy s konečnou platností, protože v ten rok, a ono to bude dřív mimochodem, mnohem dříve, ale americký petrodolar v té době už bude úplně na dně a dokonce už se ani neočekává, že americký dolar bude rezervní měnou někdy okolo roku 2042-2043, protože dolar bude v té chvíli už někde úplně pryč. Možná bude i nějaká reforma měnová ve Spojených státech a tak dále a tak dále. S tím souvisí propady cen ropy a tak dále a tak dále. Každopádně, já bych tohleto tedy jenom jako komplexní téma jakoby ještě ukončil s tím, že to hlavní gro, v čem vlastně spočívá teď momentálně postavení nebo ten politický étos, který nasunuje Andrej Babiš, tak je étos toho, že Dukovany mají nově stavět české firmy, což je skvělá informace, to je skvělá věc. A je to ten etos, že Česká republika nepodepíše globální kompakt, který by učinil z migrace, z jakékoliv migrace, lidské právo. Já opravdu si myslím, že tohleto není něco, co bychom očekávali od vlády Andreje Babiše vůbec, ještě před několika týdny, měsíci, vůbec ne. To jsou velká překvapení, které jdou směrem k pronárodnímu ukotvení. To jistě všichni musíme uznat a dost nás to překvapuje a zajímalo by nás třeba, co zatím je. Protože ještě nedávna to bylo takové ve smyslu jednou pro americké neokony, jednou pro globalisty, ale dát dostavit Dukovany jenom české firmě, ČEZu, a vzbouřit se a nepodepsat globální kompakt OSN, to bych očekával od premiérů, kteří byli zvoleni za nějakou alternativní stranu. To bych nečekal od Andreje Babiše. To mě velmi překvapuje. A docela by mě zajímalo, kde se ta změna těch postojů bere. Pokud je to altruistická změna, která vychází z nějakého přesvědčení, tak to by bylo velké překvapení, možná, že v tom je nějaký biznis, možná, že v tom je něco jiného, každopádně tyhle ty kroky, pokud v nich bude Andrej Babiš pokračovat, tak mu budou vyrábět obrovské a ještě silnější nepřátele, než má dnes. To můžeme prorokovat a to můžeme předpovědět úplně dopředu, protože k tomu opravdu dojde. Pokud Američané zjistí, že nemůžou dostavovat energetické bloky na jaderných elektrárnách v České republice. A pokud globalisté zjistí, že nějaký Babiš se jim seknul a nechce podepsat globální kompakt, který je svatým grálem migrace, no tak proti němu začnou probíhat velmi silné procesy, které si v ničem nezadají s tím, co jsme právě viděli v podání dvou novinářů ze serveru Seznam zprávy v kauze Babišova syna. To bude slabý čajíček ve srovnání s tím, co může přijít, pokud Andrej Babiš bude v těchto krocích pro národního charakteru pokračovat. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl, no a budeme mít za chvíli 20 hodin, dali bychom si přestávku. Já bych jenom VK navázal na to,
co jsi naposledy označil za pronárodní kroky Andreje Babiše. Já si myslím, že bychom měli ještě počkat na reálné kroky, přece jenom ke zvážení takovýchto postupů. Přece jenom si pamatujeme na mnoho veletočů, které provedl Andrej Babiš ve směru k migraci a ve směru k dalším záležitostem. Protože je pravda, že sice ano, on prohlásil, že ČES by měl stavět v Dukovanech, to znamená, že česká firma, stejně tak jako třeba Diamo, ohledně Cínovce, ohledně lithia na Cínovci, by mohl mít kapacity na to, aby v podstatě doloval vlastně v rámci Krušných hor a tak podobně. Ale tady je zase ten problém, kdy ČES začal počátkem srpna tohoto roku testovat na prvním bloku jaderné elektrárny Temelín nové palivové tyče americké společnosti Westinghouse Nuclear. A to jenom pár dní poté, co se dostala ve Spojených státech z ochranného bankrotačního režimu. Takže tato skutečnost, samozřejmě to je nutné zdůraznit, že ano, Andrej Babiš sice prohlásil, zatím to jsou pouze, řekněme, deklarace, jakési prohlášení, verbalizace určitých názorů, vidíme, jak se to bude vyvíjet, ale je fakt, že americká firma už začala testovat režim v podstatě nukleárních tyčí v Temelínu. Takže jak se to s tím slučuje tohle? No, možná, že jste zaregistrovali ten prudkou reakci ČESu včera, když Andrej Babiš tohleto oznámil, tak ČES na to reagoval prudce, že to vidí velmi špatně a že se proti tomu budou bouřit malí akcionáři. Vyvolalo to obrovský poplach a povyk uvnitř ČESu. No proč? Z jakého důvodu? No, protože ČES je zlaté prasátko a kasička pro zahraniční investory. Sice tam má majoritní podíl ČES jako státní firma, ale zároveň na tu kasičku jsou nalepené i další subjekty se zahraniční účastí. A víte, když máte výrobce energie, který je největším vývozcem elektrické energie ve střední Evropě, no tak akcionářům se asi nebude líbit, že místo výplaty tučných dividend v řádech stovek milionů nebo dokonce miliard, že místo toho se nic vyplácet nebude a bude se stavět pro Čechy další energetický blok. A proč? Z jakého důvodu? No, aby se nemusela zdražovat elektřina. Možná teď se zeptáte, jak je možné, že ČES oznámil, že od 1. ledna příštího roku se všem občanům, se některým občanům, ono jich je dokonce 74%, to bylo to číslo, to je většina, ale oni říkají některým občanům se zvýší ceny elektrických energií o 8%. Z jakého důvodu? Proč? No, protože na mezinárodní burze elektrických energií totiž zahraniční partneři nakoupili v takzvaném, oni tomu říkají, takzvaný offsetový nákup. To znamená, dopředu nakoupili elektrickou energii od společnosti ČES na příští 2 roky dopředu v takovém objemu, že bude v České republice nedostatek elektrické energie pro české zákazníky. Dámy a pánové. Takže co musí udělat ČES? No, když je nedostatek elektriky, tak tu, kterou nemá pro domácí odběratele, tak ji musí nakoupit z ciziny. Musí ji dovést. No a to stojí nějaké peníze. Proto se pro české občany musí zvednout cena energií, i když Česko vyrábí nejvíce energií a nejvíce elektřiny ve střední Evropě. Tomu se říká cítit se jako debil u blbej na dvorku, když startujou motorku. To je přesně ten pocit, jaký má občan, když o tom přemýšlí, když na to má těch pár mozkových buněk, aby nad tím přemýšlel, že je za naprostého debila v roli daňového poplatníka. Takže když přijde Babiš a řekne, že ČES by měl za ty své peníze raději postavit nový blok, aby lidi neměli tak drahou elektřinu, no proč?
Protože když se bude zdražovat elektřina, co to bude znamenat? No snížení preferencí Andreji Babišovi a jeho hnutí ANO. Však ruka ruku myje, to je logické. On to nedělá z nějakého altruismu. On ví, že tohleto naštve spoustu lidí, budou říkat, no jo, Babiš je u moci a zdražují nám elektriku. To naštve spoustu voličů hnutí ANO. O 8% zdražení elektřiny. Takže on to tímto chce kompenzovat, že když bude ještě jeden jaderný blok navíc a postaví ho ČES, tak z té energie se bude takzvaně kompenzovat ta nedostatečnost někdy v budoucnu. Ten blok se nepostaví za 2 měsíce. Se bude stavit, já nevím, oni říkali snad 8 let, že to bude trvat. Takže to je dlouhá doba. Jenže on také ví ještě jinou věc, že tohleto, co udělal ČES teď, před několika měsíci, že prodal tolik energie dopředu a tudíž nebude mít na uspokojení požadavků v České republice a lidských odběratelů. Takže to se bude opakovat v budoucnu. To je samozřejmé, protože ČES, to je hlavní ta dojná kráva pro státní rozpočet. To je hlavní. Kromě toho, že jsou tam i zahraniční partneři. Takže to jsou věci, které mají souvislost s tím, že když to bude špatné a budou se zvyšovat ceny energií, tak to bude odnášet Babišova vláda, protože lidé budou říkat, může za to Babiš. Z tohoto důvodu on chce, aby to stavěl ČES, aby pochopil a měl jakési přikrytí toho, že když se řekne, zdražuje se energie, tak aby Babiš mohl říct, ano, zdražuje se ta energie kvůli tomu, že se jde stavět nový blok Dukovan. A tím se to jako přikryje, ta pravda. Jo? Tím se to přikryje. Bude to jakoby omluva, ano. Je to dražší, protože se teď momentálně buduje nový blok na Dukovanech, tak je to dražší následujících xx let. No, jenže pravda je taková, že v skutečnosti by se zdržovat nemuselo, kdyby ČES nevyvážel všechno, co vyrobí v České republice. Jsou jaderné elektrárny, uhelné elektrárny, vodní elektrárny, přehradní tyhle ty věci, uhelné. Všechno to jede pryč. Všechno směrem do říše. No. Však se přijďte sem do Německa probovat podívat. Tady, když se vyrábí elektřina, tak maximálně se postaví větrníček za městem, hezky to vypadá, ono to sice dělá rámus, ale oni už teď mají, Siemens teď má novou větrnou jednotku, oni tomu říkají, že to je silent, že to je úplně tichý, že to žádný rámus dělat nebude, ale většina těch elektráren je staršího typu, to jsou starší modely a dělají rámus, ale to vám nevyrobí tu elektřinu, kterou potřebujete. Myšleno průmysl, podniky, fabriky tady v Německu. K tomu potřebujete obrovský energetický příkon. Obrovský. No a tak se nakupuje elektřina od České republiky, z Polska se dováží, dokonce z Ruska se dováží, z ruských elektráren, o tom se dokonce ani nemluví. Z Ruska. Ruská elektrika. No a potom se divíte, že Berlín je ochotný podepisovat smlouvu s Moskvou ohledně Nord Stream 2. Navzdory americkým protestům a tak dále, tak dále. No protože Německo je energeticky závislé na energiích dovážených z východu. A nejde jenom o plyn, jde právě i o elektrické energie. Problém je v tom, že když se to manažersky nezvládne a přežene, tak potom dojde k takovým paradoxům, že v zemi, kde se vyrábí na hlavu nejvíce megawatt hodin v celé Evropě, tak lidi platí pomalu největší peníze a poplatky za jednu odebranou kilowatt hodinu. To je ta ostuda. To je ten skandál. Jenže tohleto, aby se změnilo, k tomu je potřeba určité vládní manažerské řízení a dostatečná síla na to, aby byly prosazeny pro národní kroky. Jenže když se podíváte, jaká mafie se pohybuje okolo těchto velkých firem, polostátních a státních firem,
To je hluboké napojení, to by tady Vítek mohl taky vyprávět další informace, jak to probíhá. Tak ani ten premiér si nedovolí vrtat do těch struktur. On si nedovolí vrtat dokonce ani do České televize, do těch struktur. To jste možná zaregistrovali včera, pokud jste se dívali na TV Barrandov, právě na ten speciál toho duelu mezi Andrejem Babišem a Ondřejem Soukupem, kde on v tom rozhovoru v jedné chvíli řekl, když přišla řeč na Českou televizi, tak Andrej Babiš řekl, že pane Soukupe, já se nechci bavit o České televizi, nebavme se o České televizi, o tom já se nechci bavit. A přitom Andrej Babiš přece ví, co se odehrává na televizních obrazovkách České televize. Že hlavní mediální proud jde proti jeho vládě, proti jemu. Proti němu. To je, on to ví. Ale je tam něco, že on proti ním nemůže jít úplně tak otevřeně, jako jdou třeba politici z Alternativy. Jako jde třeba Tomio Okamura nebo jiní politici, kteří kritizují naprostou... To není nevyváženost České televize. To je propaganda machine. To je propagandistický stroj, který chrlí 24 hodin denně pro americký a pro židovský étos všem do hlav. Pustíte si média, zprávy nebo jejich události a hned tam vidíte nějaké medailonky o nějakých židech. Včera zrovna jsem se díval na záznam, pustil jsem si události a že tam nějaký, že udělali medailonek o židovském pilotovi z druhé světové války. Ne, že to je původem Čech, ale že je to židovský pilot, který bojoval proti nacistickému Německu. Prostě na České televizi je zažidováno úplně tak hluboko, že tam, když přijdete do té haly, tak si připadáte, jako kdybyste byli v synagoze. Tam, co oni mají vylepené na těch dveřích, a ne zevnitř těch redakcí, zvenku na těch dveřích mají nálepky We support Israel, podporujeme Izrael. Mají tam vojáky IDF nalepené na dveřích s propagandistickými obrázky, jak drží nějakého palestinského chlapce v náruči, sluníčkově nabarvené a tak dále. No zkrátka po té spacákové revoluci, která tam proběhla, je z České televize sionistická mašina, která de facto od ní nemůžete očekávat jakékoliv korektní a objektivní zpravodajství. To je naprosto vyloučené. Ale protože Andrej Babiš to ví, tak on nemůže jít proti České televizi, ne kvůli tomu, že by nedokázal vyměnit, já nevím, ředitele, nebo si prosadit nějakou změnu. Ne, to je kvůli tomu, že on ví, že tu televizi řídí sionistické struktury v České republice. Dům Sion. A proti němu on nemůže jít. Na to je i Babiš, malý pán. Proto on včera se bránil a nechtěl u Soukupa ani slovo říct proti České televizi. Z tohoto důvodu. To je tragédie. Protože on má co ztratit, Babiš. Má Agrofert. Má podnikání. O to všechno ho můžou sionističtí operátoři, takhle bych to nazval, oni ho můžou o to připravit. Oni ho můžou dostat do tepláku, když budou chtít. Takže on není v pozici nějakého alternativního politika, který má nálepku extremistická strana, nebo není v roli Tomia Okamury, který má nálepku extremisty, anebo nějaký, já nevím, na Alternativě někdo napíše nějaký článek, nebo my mluvíme na Alternativě proti sionistům a proti domu Sion. My můžeme samozřejmě, protože my třeba jim vadíme, ale nedisponujeme tou mocí jako exekutiva, jako premiér. Takže on, kdyby začal mít takový stejný ten tu řeč, ten speech
by měl stejný, jako má Alternativa, no tak on by skončil. Oni by ho úplně odstranili. On by třeba onemocněl. Najednou by dostal infarkt, nebo by dostal rakovinu, najednou z ničeho nic. Jako odstranili Chaveze v Venezuele, když začal dělat problémy a šel už moc proti domu Sion. To oni umí, tohleto. Takže tam se, ono se dokonce jako říká, že má prostě v rodině Andrej Babiš tyhle ty věci, tyhle ty nemoci, jak se k tomu vlastně on dostal, nebo jeho rodina, jak se k tomu dostala. No, to by bylo na jinou diskuzi. Takže on nemůže jít úplně proti ním. No a to je potom tragédie, chápete? Když vidíte premiéra, se podívejte na ten záznam, oni to mají na TV Barrandov, se podívejte. Je to, já nevím, teď to nějak po, asi 15 minut po začátku, nebo tak nějak, ale to teď jenom plácám. Tam prostě je ten moment, okamžik, kdy Soukup jako začne téma na Českou televizi a Babiš ho zastaví a říká, ne, pane Soukupe, já se nechci bavit o České televizi, nebavme se o České televizi. To jenom pouze ukazuje na to, v jakém stavu je český šmůz. To znamená systém židovského řízení takzvaného trhu, kdy každý musí šlapat tak, jak je mu řečeno, a i toho 17. listopadu musel premiér jako uličník, jako největší vrahoun mohl položit kytičku k památníku 17. listopadu. Protože jinak by ho sfašizovaná soldáteska Havlérka vyštípala. Oni by ho tam zničili úplně. Takže kde to potom jako žije ten národ, nebo v jakém prostoru se nachází? No v prostoru, kde už ani premiér nemůže položit kytici nebo věnec k pomníku. V takovém étosu a rozložení mocenských sil se nachází premiér republiky. Takže kdyby on byl takový, jak oni o něm říkají, to znamená, že je to despota, že je to mafián, no tak by přece co? Tak by měl všechny a každého pod kontrolu. Policii, armádu, tajné služby, státní zastupitelství. Už dávno by žádná kauza nebyla, protože by byla odložená, byla by zrušená, nic. A všech, a nebál by se jít přes den někam položit nějaký věnec. Jenže on nic z tohoto neovládá. Nic. Vůbec nic. Jediný, co ovládá, tak jsou volební urny. Že ho lidé volí a že ho podporují, to je jeho jediná silná zbraň, o které on dneska mluvil v Poslanecké sněmovně. Že pokud se mě chcete zbavit, já neodstoupím, musíte mě se zbavit ve volbách. Že mě nebudete volit. To je jediná cesta. Takže on je prostě takový v nastavení, v takovým, v jakým je. A do značné míry se dá říct, že Babiš jako překvapuje, obrovsky překvapuje na mnoha frontách. Otázkou je, jak dlouho to vydrží. Protože on vydrží třeba nějakou dobu, nebo hodně dlouho vydrží jít proti mainstreamu, on vydrží jít proti svým politickým oponentům, ale jakmile proti němu začne jít dům Sion a oni se budou chtít zbavit, tak se obávám, že to nepřežije. Myslím svou politickou kariéru. A snad bychom mohli mluvit i v přesahu vůči jeho nemocnému synovi. Protože to, co oni předvádí novináři, tak je snaha o to, aby byl dohnán úplně k nepříčetnosti. Aby se pokusil jeho syn o sebevraždu. To znamená, když oni tam poslali Slonkovou a Kubíka ještě jednou minulý čtvrtek v noci v 10 hodin, tam jim bušili na dveře v tom Švýcarsku, v té Ženevě, no tak to samozřejmě vyděsí ty lidi, toho syna. Takže to je všechno psychologický nátlak.
A oni použijí všechny metody proti němu. Úplně všechny. Nemyslete si, že když premiér je v nějaké pozici a má co ztratit, že bude riskovat, aby to ztratil. Andrej Babiš totiž může ztratit nejenom Agrofert, ale může ztratit i svoji rodinu, svého syna, na kterého teď oni míří. Takže proto se nemůžete divit, že když si zapnete Českou televizi, tak si připadáte, jako když máte vysílání Israel Today. To je zkrátka jenom étos, který byl nastaven na Kavčích horách po spacákovém převratu v roce 2000, tehdy, a tam to začalo. Privatizace veřejnoprávního média. Od té doby si to tamní neomarxističtí svazáci zprivatizovali a dneska šíří tento proamerický, ale to by byla chyba říkat proamerický, on je to proizraelský a prosionistický étos, který vypadává, vytéká z vysílacích kanálů České televize. Konec konců takový kanál, jako je Déčko, ve kterém se propagují sionistické pohádky typu Mařenka si našla Muhammada a měli spolu děti, to je na zvracení samozřejmě. To je cílem sionistů islamizovat celý prostor Evropy. To je jejich práce. Takže divit se potom tomu, že i premiér se bojí České televize a bojí se domu Sion, tomu se zkrátka, to by bylo hloupé si myslet, že on neví, proti komu stojí. Zkrátka musíme tohleto uzavřít, už přetahujeme, dáme si jednu přestávku nebo jednu kratší písničku nebo pětiminutovou písničku, Vítku, a po přestávce se pustíme do dalšího tématu. No VK, když si dáme písničku, tak bude skoro půl deváté, takže bude mít jenom půl hodiny, tak jestli chceš, tak to můžeme dát do devíti, anebo jestli potřebuješ, tak opravdu dáme tu jednu písničku, jak chceš. Dáme jednu písničku, no musíme dát, no musíme. Dobrý, tak jo, tak Jirko, dáme teda jednu písničku, ok? Jasný, slyšel jsem, mám připraveno. Tak fajn. Takže za nějakých 5 minut se vrátíme do druhé části pořadu Hovory u klávesnice, aneb co týden vzal. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost? Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. A po jedné skladbě, která není potřeba ani představovat, jsme zpátky v druhé části pořadu Hovory u klávesnice s Vítkem a s panem VK. Slyšíme se, pánové? Zdravíme všichni Recepy Tayyipy Erdoğany a všichni Turky a všichni Čechy a všichni posluchače. Ahoj. No, slyšíme se výborně. Ještě nás nevypnul. Takže předávám slovo. Fajde, já bych ještě navázal VK, co jsi říkal předtím o té České televizi, potom bych přešel na ČES a pak k té finanční zprávě, respektive k reálnímu finančnímu ředitelství. Máme jenom půl hodinky, tak to vezmeme opravdu hopem, protože máme tady třeba smlouvu České televize a to dokumentuje, jaké boty v podstatě a jakým způsobem spřátelené firmy si přehazují a dohazují různé zakázky a tak dále, protože třeba smlouva
České televize se dvěma dodavateli, která vykresluje velmi silné napojení České televize právě na ČSSD a TOP 09 a tak podobně. Jednak AMI Communications SRO, to je ta firma, která propagovala americký radar v Brdech, co jsme tady v podstatě už měli, bavili jsme se o tom velmi obšírně, to nemá cenu rozpitvávat, nějakým způsobem rozanalyzovávat a extenzivně popisovat, ale jednak tu máme i agenturu Bison & Rose, říká se jim Bisoni ve slangu. Jedná se o smlouvu České televize právě s těmito dvěma, AMI Communications a Bison & Rose, to je agentura, smlouva z 21. prosince 2016 za 11 milionů 737 tisíc korun. 11 milionů 737 tisíc korun. Jedná se o rámcovou smlouvu zajištění mediálního servisu a služeb v oblasti public relations. Tam se jedná i o propagaci pořadů České televize na Facebooku, na sociálních sítích, opravdu velmi potřebné za 11 milionů. A o firmě AMI Communications, co jsme tady říkali, za agenturou Bison & Rose, právě za těmi Bisony, ovšem stojí lobista napojený na ČSSD, mimochodem úzký spolupracovník ex-ministra vnitra Milana Chovance, to se k němu se potom ještě dostaneme, a tím člověkem je Miloš Růžička. A právě z této agentury Bison & Rose, abychom se vykreslili vliv Miloše Růžičky a dalšího lobbysty Martina Hoferka z ČSSD, tak tyto dvě osoby pomohly Bohuslavu Sobotkovi ustát krizi v roce 2013 v rámci toho legendárního lánského setkání vedeného Michalem Haškem, kdy se ho tito straničtí kritici pokusili odvolat. Ale ještě bychom měli předeslat právě, že pozici nejužšího vedení této společnosti zastává Jana Lutonská, která je manželkou zástupce šéfredaktora zpravodajství v České televizi Františka Lutonského. Jo? Takže jenom abychom si uvědomili, jakým způsobem zasahují tyto chobotnice, různá chapadla, ramena přímo do České televize, přímo do nejužšího reportérského křídla, které komentuje denní události na ČT24 a tak podobně. To je opravdu něco neuvěřitelného. Potom ohledně toho ČEZu, jsem si udělal poznámku, totiž ono po volbách reálně 2013, po volbách reálně hrozilo, že mohlo ČES převzít Babišovi lidé, protože Babiš v podstatě hraje jakousi přetahovanou právě s křídlem okolo Martina Romana, Beneše, současného ředitele a tak dále, protože dozorčí rada ČEZu má 12 členů, stát má 8 členů, nebo aspoň tomu tak dodenám nabylo, myslím, že to je tak i teď, že stát má 8 členů, a zbylí 4 členové jsou zástupci zaměstnanců, například Vladimír Hronek. A v rámci těch 8 členů státu 3 zástupci jsou z ČSSD, předseda dozorčí rady Václav Pačes, Zdeněk Černý, Petr Polák, nevím, jestli tam ještě jsou, vím, že dodávna jsem je tam ještě viděl. Potom je tam jeden zástupce KDU ČSL, to je právník Robert Šťastný, a 4 zástupci ANO právě. Ano, jich má nejvíc, například Ondřej Landa, bývalý Babišův náměstek, on to dřív byl Jiří Borovec, ten třeba nesouhlasil s prodejem dceřiné firmy INC Energo, potom třeba Babišův náměstek na financích Lukáš Wagenknecht, toho jsme tu taky probírali i na Aeronetu, o něm byl článek v rámci sítě té jeho firem ohledně asetů, které spravuje pro Babiše, byť se s ním tady na oko rozhádal. Pak třeba Lubomír Charvát, člen energetické komise, ano, jo. Dřív pracoval taky v Raiffeisenbank, nebo Jiří Tic, šéf jaderné údržby v Temelínu. No a tito Babišovi lidé vždycky hlasovali proti prodloužení mandátu současného generálního ředitele ČEZu Daniela Beneše. Ale vždycky byli přehlasovaní. Daniel Beneš je zpřízněný se skupinou kolem ČSSD, samozřejmě Babišovi lidé se jakoby snaží ovládnout ČES, což může být zejména po těchto volbách. Nevím, jak je to teď. Někdo, kdo třeba zavolá, má o té situaci větší přehled, jak je to teď aktuálně, ale vím, že tam právě hrajou velkou přetahovanou ohledně vlivu ČES, jaký vliv bude mít ČSSD a jaký ANO. Takže to uvidíme, pokud tam bude mít výrazný nebo převyšující vliv ANO, tak právě by mohlo nastat to, že ČES by mohl dostavět právě ten jaderný reaktor za podpory českých firm, nikoli vstupem zahraničního investora. Ale ještě ohledně poslední věci, to je finanční správa, protože když si to vezmeme, tak tady se jedná o dvě rivalizující party v rámci těch kauz, které jsou odpalovány na Andreje Babiše.
A ty party se navzájem ostřelují a vyrábějí kauzy proti sobě na objednávku, ale jde tady o skupinu kolem Andreje Babiše a skupinu kolem Milana Chovance a Miroslava Kalouska, reprezentující ČSSD a TOP 09. Zjednodušeně jde o to, že Andrej Babiš z generálního finančního ředitelství v roce 2014 vyhodil Jiřího Žežulku, který odešel do poradenské společnosti Apogeo. No a místo něj nainstaloval Andrej Babiš Martina Janečku. A Martin Janeček vymyslel geniální nástroj, kterým zlikvidoval 95% daňových podvodů. A tím nástrojem je takzvané kontrolní hlášení. Kontrolní hlášení je něco, jako když to opravdu zjednodušíme, ve zkratce řečeno účetnictví firem na serverech finanční správy. Jenomže ČSSD a TOP 09 měly být údajně financované formou čištění peněz právě ze státní správy. Jednalo se o takzvaný spis inkvizice. Ten spis inkvizice vypracovala finanční správa, myslím, že to byla, ano, finanční správa, spis inkvizice. Velmi perfektně a precizně zpracovaný spis. Tady totiž figurovali i další bílí koně, kteří byli v součástí spisů akcí daňové kobry ve věcech Lukšík, Hruška, Hilbert, Vachutka a tak dále. A ti to měli být bílí koně, kteří nakupovali neexistující zboží od státu. A to zboží šlo, nebo škody šly do 10 miliard. A šlo o to, že tito bílí koně nakupovali fiktivní zboží. Někdo to od nich kupoval, někdo jim zaslal peníze na účty a ten nikdo se vůbec nezlobil za to, že neexistující zboží nedostal za ty peníze, které jim zaplatil. No a klasicky zůstalo jenom uzavírání koníků za to, že nakupovali neexistující zboží, ale kdo je vedl, kdo z toho měl obrovské zisky, tak ti zůstali samozřejmě nepotrestaní, jak to tak u nás bývá. A dostáváme se právě k těm lidem, kteří právě tyto koně vedli. Jednalo se o klíčové osoby stojící u zrodu TOP 09. Lubomír Uravec, Michal Svatý, dál třeba Miroslav Příložný, Miroslav Pelta, milionář Karel Kapr, který se mimochodem angažoval v tom nevýhodném prodeji akcí Příbramské teplárny, která nakupoval, nebo které nakupoval ten Karel Kapr a v pozadí stál příbramský boss, mafiánský boss Jaroslav Starka. Takže tohle byli ti lidé, kteří zasílali peníze za neexistující zboží a vůbec jim to nevadilo, že to zboží nedostali. A tito bílí koně brali peníze ze státní správy, potom kupovali od státu fiktivní zboží, to potom fakturovali a peníze za tohle fiktivní zboží od státu posílali těm skutečným bosům a podnikatelům, kteří řídili tuhle obrovskou mašinérii čištění peněz ze státní správy. A tuto mašinérii Andrej Babiš díky Martinu Janečkovi, řediteli generálního finančního ředitelství, zastavil. No a když si tahle parta TOP a ČSSD uvědomila, protože z ČSSD je zase spojená Škoda Transportation v Plzni, kam Babiš vyslal Šlachtovi celníky na kontrolu, to je teď složité, nebudeme zabíhat do detailů. Takže když si ta parta uvědomila kolem socanů a topky, že Andrej jim tímto geniálním tahem pozastavil příliv většiny financování, pramen, on zaškrtil kohout, tak se rozuřili, no, a začali vyrábět a odpalovat právě ty kauzy na objednávku, speciálně lidé kolem Milana Chovance. Vzpomínáme si třeba na náhlé obvinění Andreje Babiše pouhý měsíc před volbami v říjnu 2017 a snahu o jeho vydání policii sněmovním mandátovým a imunitním výborem. Nahrávky Marka Přibyla, prostě kauza jedna za druhou proti Under Counter-Strike. A tady se v podstatě jedná o prodůstání mafie a podsvětí, vydírání do vrcholových pater české politiky. Pavel Vinč napojený na gangstra Růžičku. To jsou různé auta, prachy, vraždy, násilí, několik let v base. Pak na albánskou mafii, jmenovitě Emir Kruesi, který vydíral s Pavlem Vinčem, který seděl na generálním finančním ředitelství, vydírali podnikatele Hron Filip, Solář, Horániova a tak dále. A já jenom využiju jako závěrem tohoto prostoru, abych vás, milí posluchači, pozval na pondělní pořad od 19 hodin v pondělí 26. listopadu za 3 dny, kde budeme odhalovat tuto neuvěřitelnou zpravodajskou hru, která se hraje mezi těmito dvěma partami. To znamená parta kolem Andreje Babiše a kolem Milana Chovance a Miroslava Kalouska. A bude to tedy síla. Nicméně, kdybychom to měli VK shrnout, tak o Čapí hnízdo v této zpravodajské hře vlastně vůbec nejde, ale jde tu o mnohé závažnější věci. Přímo systémové řízení, mafie, podsvětí, financování politických stran, které se rvou o kost. Jenomže ta kost je menší, než bývala, a peněz je stále méně, no tak na sebe ty smečky
akorát víc štěkají. Jde tady o ČES, jde tady o financování a jde tady právě nejenom o Českou televizi a další věci, které jsme aktuálně probrali. V podstatě těch kauz je tady daleko více a jsou tady právě ty dvě party, které na sebe navzájem ostřelují různé ty kauzy. No to samozřejmě, protože vždycky v politice jde především o dvě věci. O moc a peníze. Protože obojí je, v podstatě jsou spojité nádoby. Když máte moc, máte přístup k penězům. Když máte peníze, máte přístup k moci. To znamená, politici. Když se podíváte na lidi, jako je Kalousek, když se podíváte na všechny ty strany z demobloku, ale když se podíváte třeba na vládní strany a tak dále, tak dále, tak všechny ty jejich řídící procesy, které oni mají, tak nakonec, když jdete úplně dolů, jdete do hloubky, tak chrání svoje jisté, to, co mají, a zároveň snaží se získat něco navíc. To je ten základní model, ten základní princip. A Andrej Babiš se v jedných věci se liší od všech těch ostatních, i těch, který se teď jmenoval v těch příkladech. Andrej Babiš má nejvíc co ztratit. A proč? Z jakého důvodu? No, on všechny své podnikatelské aktivity má umístěné paradoxně a překvapivě v České republice. Všechny firmy má v České republice, všechny daně odvádí v České republice. Na rozdíl od různých privatizátorů, na rozdíl od různých Bakalů, od různých kyperských společností na Panamských ostrovech, na rozdíl od všech těch takzvaně demokraticky ukotvených politiků s napojením na neziskovky financovaných z cizích fondů. Takže on jediný, Babiš, má opravdu z těch politiků nejvíc co ztratit. Já nevím, jestli on to tak jako plánoval, nebo nikdy si nemyslel, že on bude mít nepřátelé. Možná, že si tak myslel, že už je tak silný finančně, že už nebude muset si chránit své asety. Ale on má všechny firmy, má normálně, to jsou české firmy, české akciovky, česká SROčka, všechno v Česku. Kdyby se k moci, říkám teoreticky, dostala nějaká vláda, která by byla hodně drsná, a například by jí kleplo v palici a řekli by tak a budeme znárodňovat, no tak Babišovi nezůstane ani koruna. O všechno by přišel. A komu by zůstaly majetky? No všem těm, kteří s takovými věcmi a eventualitami počítají. Zdeněk Bakala, který má své asety přikryté na zahraničních fondech, na britských panenských ostrovech, v Británii, v Národní britské bance, společnost BXR a tak dále. To má všechno takzvaně ošetřené. Všichni ti další podnikatelé, Pítrové a další, všechno mají ošetřené na offshoreových účtech. Takže i kdyby byli obviněni, nevím z jakých kulišáren a podvodů, a nevím vůbec ze všeho čeho, tak nepřijdou ani o korunu, protože všechno mají ošéfované v zahraničí. Česká republika nic nemá, nikde žádné páky na nic. Dokonce všichni i ti Koláčkové a všechny ty Appian Group a všechny další, všechno je přikryté na švýcarských účtech a na Kypru a všechno je přikryté v Panamě a na britských panenských ostrovech a všechno je pryč, všechno je přikryté. Jenom Babiš si nechal podniky, všechny kompletně, jeho mění, jeho impérium. Jsou české firmy a slovenské, on má je na Slovensku. České a slovenské. Nemá přikrytého, ochráněného vůbec nic. Vůbec nic. Takže proč? No protože se cítí tak silný? Nebo si fakt jako myslí, jako že nikdo na něj nemůže, protože je poctivý? Nebo že je tak silný, že si každý ho koupí? Nebo jak je to vlastně? Jo, chápete? Takže je logické, proč oni jdou proti Babišovi jako, no to je, tohleto, když se na to podíváte, z nezávislého hlediska, když sledujete, co se děje, tak to není vyslovení nedůvěry Babišově vládě. To je hysterická, psychotická, doslova až
autoimunitní alergická reakce na Babiše. U těch politiků, u těch médií, u těch novinářů. Jako doslova jako alergická reakce, jako kdyby, když se řekne Babiš, tak vám okamžitě naskáče vyrážka, kopřivka, kurděje, umíráte a pohřeb. Jako kdyby byl nějak zasažený nějakým morem, nebo já nevím prostě čím. On má, jestli on by měl něco vysvětlovat, Babiš, tak Babiš by měl vysvětlovat převzetí Agrofertu a tehdy to byla ta kauza, jak on vlastně zprivatizoval, dostal se k Agrofertu v 90. letech, tam na tom začátku. Tam jsou totiž strašně neprůhledné věci. Tam opravdu by se mělo hledat, jakým způsobem se k těm majetkům dostal. To by nás velmi zajímalo, protože o tom se vyprávějí úplné příběhy, story, epizody a tak dále a tak dále. Jenže tohleto oni mu nevyčítají, tohleto. Oni mu vyčítají nějakých 50 milionů z evropských fondů, které si vzali jeho dvě zletilé děti. To je ta absurdita v tom. Přece se zamyslete. Jde o nějakých 50 milionů někde z peněz nějaké Evropské unie, že jeho děti si vzali dotaci a splnili ji. To je pouze záminka, protože oni chtějí za každou cenu Babiše dostat z politiky. Ne z pozice premiéra. To je omyl. Pozor. Oni ho chtějí dostat z politiky úplně a napořád. A on jim vadí, protože on je jiný. Babiš je prostě jiný. On podniká, všichni, když podnikali v 90. letech, tak podnikali, já nevím, s kuponama, privatizace, velké privatizace velkých průmyslových podniků, rychle nakoupit, prodat, nechat zkrachovat a tak dále a tak dále. A on nakupoval jenom potravinářské firmy, skupoval výrobní firmy na potraviny a na hnojiva. To znamená, to je takový ten systém podnikání do potravinářského zemědělského průmyslu, což v 90. letech působilo divně, až dalo by se říct bizarně, protože nikdo tehdy jako neuvažoval nad tím, jako co tohle to má být jako za biznis, tím, že koupíte pekárnu, nebo tím, že koupíte výrobce, zpracovatele uzenin, jako jaký to má význam, jako něco na tom jako vyděláte, ale jako nejsou to miliardy. A on zkrátka podnikal a rozjel biznis na zboží, které se bude prodávat vždycky. Přesně tak, on je vizionář do určité míry. Vizionář je třeba jako silný slovo, protože tohleto například vidí všichni podnikatelé, kteří takzvaně na jistotu podnikají a oni ví, že nejbezpečnější podnikání je do zboží, které se bude vždycky prodávat, bez ohledu na to, jak špatná bude ekonomická situace, nebo jaké budou krize a krachy na burze. A právě investování do potravinářství a do zemědělství jsou dvě věci, které budou vždycky profitabilní, protože vždycky bude třeba jíst. Vždycky bude třeba mít něco na stole a něco jíst. Ať bude chudo nebo bohato, ať budou lidé chudí nebo bohatí, tak stejně pořád budou muset jíst. Proto do značné míry investování do potravinářského průmyslu je progresivní s velmi malým, řekněme, koeficientem ziskovosti. To znamená, vy vyděláte nějaké peníze a máte jistotu, že je vyděláte, ale trvá to dlouhou dobu, než se dostanete k nějakým majetkům. To znamená, když chcete na tom vydělávat, tak musíte například skoupit více podniků, více výroben, více provozu, více závodů a potom vám už to nějaké zisky dá, když ovládáte třeba 20% trhu nebo 30% trhu a tak dále a tak dále. Ale takhle prostě nikdo v 90. letech, nikdo ani v Česku, ani na Slovensku nepodnikal. Jenom Babiš. On jim nerozumí, těm podnikatelům z 90. let, on je
úplně jiný patron, on uvažuje úplně jinak a zkrátka oni mu nejenom nerozumí podnikatelsky, oni mu nerozumí nejenom politicky, ale nerozumí mu vůbec jako člověku, vůbec mu nerozumí. Zkrátka, oni na něho se snaží vytáhnout jakoukoliv špínu, aby se ho zbavili a používají k tomu naprosto stupidní metodiku, metodiku typu nějakého Čapího hnízda, nějaké dotace, která nikde nikomu nechybí a nechyběla a chybět nebude. Takže útoky proti Babišovi jsou zkrátka vedené zatím teda hodně jalovým způsobem. A to, že jako lidi jako pro něho hlasují a že ho volí, no tak to je zkrátka kvůli tomu, že on dává těm lidem nějaký jakoby jiný pocit naplňování volebního programu, než dávají všechny ostatní tradiční zavedené politické strany. Zrovna dneska vyšel nový průzkum na novinkách.cz, tak zase potvrzuje, zase, že má nějaký 29 nějakých něco, skoro 30% zase v preferencích. A zase zanechává v ostatní za sebou s velkou vzdáleností. ODS má 14%, Piráti 14%. Takže Babiš pořád se drží na nějakých zhruba 30%, má svůj elektorát a nic se neděje. Ať třískají blesky okolo, tak on má pořád svých 30% a tohle to už dohání opozici k šílenství. Oni už neví, jak na něj. Proto oni zahájili útok na jeho rodinu. Oni chtějí, aby jeho syn spáchal sebevraždu, aby Babiš měl na rukách krev svého syna a aby novináři mohli říkat, tu krev má na rukou proto, že nechtěl rezignovat na funkci premiéra. A budou mu to klást za vinu. I když sami doženou jeho syna k sebevraždě, budou mu to potom dávat za vinu, že to je jeho vina. Takhle je to připravené, takhle je to naplánované. To znamená, co to je? No to už je mafiánská taktika. To je stejné, jako když mafiáni vám chodí k baráku a zvoní vám na zvonek a tím jako dávají signál, že o vás ví, nebo takhle a prostě psychicky vás deptají. No a podívejte se, co dělala Slonková. Oni vezmou špionážní techniku, oni odcizí přístupový PIN kód do dveří, vniknou tam a tajně nahrávají a potom o několik týdnů později znova tam přijedou a buší tam v 10 hodin večer, tam buší na dveře a psychicky deptají zkrátka tu rodinu. To dělá mafie. Camorra v Itálii, nebo Cosa Nostra taky. A teď je to najednou v Česku a najednou se to týká přímo premiéra. A všichni v jednom étosu, v jednom nastavení proti premiérovi, to znamená Česká televize, všechna mainstreamová média, s výjimkou těch, které tak jako nějak kontroluje nebo nekontroluje Babišův svěřenecký fond. A jinak všichni jdou proti němu. Demoblok, opozice ve sněmovně, všichni jdou mu po krku, jako kdyby šlo o život. Kdyby takhle šli aspoň z poloviny, takhle ostře proti takovým tunelářům jako Bakala a další a všichni ti šíbři z Mostecké uhelné kauza, kterou museli rozbít a rozčísnout až Švýcaři, švýcarské soudy. Protože jinak by to bylo všechno překryté v tichosti v České republice. Nikdo by se tím nikdy nezabýval. Tu kauzu si možná vzpomínáte, jak to začaly rozkrývat švýcarské úřady. Přesunuté peníze z Mostecké uhelné na švýcarská konta. Tu velkou odkloňovačku. Tunel jako hrom. No. A chápete? A ticho a novináři nic. A žádné demonstrace. Vy jste viděli někde nějaké demonstrace třeba proti panu Bakalovi? Nebo jste viděli někde proti panu Hávovi z Omnipolu, pan Kalousek, napojení, když byl ministr obrany, padáky a další. Ty tendry na pandury, kvůli pandurům. Viděli jste někde kvůli kauze nákupu nebo letadel Casa, všechny ty odkloňovačky? Nějaké demonstrace byly? Uspořádala kavárna pražská Havlerka nějaké demonstrace?
aby odstoupil pan Kalousek, aby odešel z politiky. Viděli jste něco takového? Já jsem neviděl. Ale jakmile jde o Babiše, tak hned jsou všichni venku. Hned kavárna, hned demonstrace, a nebo když nejde o Babiše, jde o Zemana. Babiš nebo Zeman. To je jedno. Jakmile jde o jednoho z těchto dvou, hned je Pražská ulice venku na nohou. A hned ke svržení vlády, a nebo k odstoupení prezidenta. To je jedno. Rozumíte? Ty lidi nejdou do těch ulic na základě nějaké vlastní pohnutky. Ti jsou tam vyhnáni vždycky z těch e-mailů a ze sociálních sítí, když Zdeněk Bakala z bunkru dá příkaz a pošle šekovou směnku, aby se to takzvaně odpálilo. Tohle to on umí. Takhle se to dělá. To znamená, oni jedou do Švýcarska, oni by se mohli zastavit v tom Bernu, když už jedou do té Ženevy, tak v tom Bernu by se mohli taky zastavit. No, mohli by se podívat na ten bunkr. Taky by mohli. No, neudělají to, protože mají strach. Protože by se jim něco stalo. Najednou by přišli o práci. Neměli by financování. Najednou by jim někdo takzvaně dal kladbu na jejich práci novinářskou. To oni si nedovolí. Nikdo. No stejně jako Andrej Babiš si nedovolí jít proti České televizi, tak oni zase si nedovolí novináři jít proti svému guru, proti největšímu příteli Václava Havla v jeho posledních týdnech a měsících, když mu dělal společníka, když už byl nad hrobem Zdeněk Bakala. Tam vidíte ty fotky v tom článku. To bylo těsně předtím, než už byl na tom Václav Havel hodně špatně. Takže on si tím získal aureolu svatého u pražské havlérky. Je nedotknutelný, zaplatil Václavu Havlovi jeho knihovnu prezidentskou. Takže proto on je pod ochranou kuratelou vlastně pražské havlérky, že oni nedovolí, aby někdo sáhl na Bakalu. Proto je to naprosto trapné, je nějaká vyšetřovací poslanecká komise a Bakala jim z bunkru vzkazuje, že nepřijede do České republiky, že by, jak on to uvedl pro mainstream, myslím na Lidovkách to bylo, že on nepřijede, protože vzkázal, že by se jednalo o účelově nastavenou kampaň proti jeho osobě. Že to, jakže on by přijel, že by to bylo účelově zneužito. Takhle on jim odpověděl poslancům. Že mu prostě mají nějaké otázky poslat a že jim to pošle nějak poštou, nebo to, ale že do České republiky, že rozhodně nepřijede. Tohle jim vzkázal. Takže si s nimi vytírá pozadí. No v Americe by ho za to zatkli. Kdyby se odmítl dostavit před americký kongres, tak by ho přivedla policie. To jsou ta velká slyšení v americkém kongresu, Mark Zuckerberg z Facebooku, tohle to tam měl zrovna nedávno, byl předvolaný kvůli těm únikům těch personálních údajů a tak dále. Takže tam se to nikdo nedovolí, ale když jde o český šmus, nebo aby jsme byli slušní, o českou poslaneckou sněmovnu, tak on jakožto člověk, který má napojení přes svého dědečka na Jacoba Rothschilda, Zdeněk Bakala, nebo pradědečka vlastně, tak on je chráněný. On je chráněný domem Sion a on si může s českým parlamentním vyšetřovacím výborem vytírat pozadí. Může se smát ze svého bunkru vesele českým občanům, českým horníkům na Ostravsku. A má svoje novináře, které platí a kteří mu sbírají kompromateriály na všechny politiky v České republice. Jsou všichni ti novináři těch jeho médií a těch jeho Respektu a Hospodářský novin a tak dále. Takže svoboda, demokracie, jakým způsobem potom se lidé dostají, nebo jak se můžou
jakoby dostat k nějakému přesvědčení, že žijí v zemi, která má demokratické základy. No tohleto, když potom se dozvíte, a tohleto, když víte, no tak musíte si uvědomit potom, že jako to už nemá řešení potom. To už je potom na emigraci, jak se říká. Tam už není cesty. Takže já bych tohleto jenom takhle trochu jako pesimisticky zakončil. Máme už zase 2057 nebo 58. Předal bych ti slovo, Vítku, a aby si také k tomu ještě něco řekl, zřejmě teda si dáme jednu přestávku a hned potom pustíme do vysílání volající do interakce. Přesně tak, protože ve 22.05 musíme nejpozději končit, pokračuje po nás Petr. Takže budeme opravdu dneska muset končit vyloženě přesně. Já jenom doplním ohledně té Mostecké uhelné, které si se dotklo, tak za tou americkou společností Appian Group stála pětice manažerů Mostecké uhelné. Jednalo se o Antonína Koláčka, kterého si zmínil, Marka Čmejlu, to je známý, Jiří Hodiviše, Oldřicha Klimeckého a Petra Krause. Ale v souvislosti s ČEZem, kdybychom to propojili, tak vlastně tam šlo o smlouvu na odběr uhlí s Mosteckou uhelnou společností. A dobová média uváděla, že podpis Jana Vacíka, mimochodem volebního kandidáta do Senátu v roce 2018 za SPD, tak podpis Jana Vacíka byl podepsaný na jedné právě z těch smluv, na jejímž základě musel potom ČEZ vyplatit Mostecké uhelné 457 milionů korun kvůli urovnání jednoho ze vzniklých nějakých těch sporů obchodních, co tam mezi sebou měli. No a potom, co Jan Vacík ČEZ opustil, stal se manažerem společnosti Appian, které právě Mostecká uhelná, respektive tehdejší vlastník dolů na severozápadě Čech, patřila. Takže takovýmto způsobem on zprostředkoval ten biznis. Ale já bych se chtěl ještě zmínit o tom, že vláda Miloše Zemana v roce 99 prodala 46% akcií bez soutěže společnosti Invest Energy ze Švýcarska za 650 milionů korun. No a Švýcaři zkonstatovali, že šlo o korupci, protože ta Invest Energy poslala tehdy obratem 170 milionů na Gibraltar firmě Grossova přítelé, lobbysty Pavla Musely. No a odtud další peníze putovaly manažerům Mosteckých dolů a členům tehdejší vlády. A tak to bychom mohli mapovat dále a dále. To znamená, že ta korupce ohledně Mostecké uhelné a Appianu, mohli bychom tady, právě už nemáme čas, hovořit o majetku společnosti Rezidomo, právě ohledně Zdeňka Bakaly, dříve mimochodem RPG Byty, která v Moravskoslezském kraji vlastní přes těch 43 tisíc bytů, bývalých bytů OKD. Ta je v zástavě u britské skupiny Wilmington Trust a tato Wilmington Trust zastupuje držitele dluhopisů za 680 milionů eur, více než 17,2 miliardy korun. Majiteli této společnosti Rezidomo jsou americká skupina Blackstone Group a britská Roundhill Capital. Obě společnosti jsou registrované na Kajmanských ostrovech a tak dále a tak dále. To bychom tady mohli opravdu rozebírat. To je přesně to, co VK, co si říkal, že tito šíbři, tito spekulanté mají pokryté ty společnosti všechno v zahraničí. Jsou krytí, jsou jištění, na rozdíl od Andreje Babiše. To je přesně ten případ ohledně Zdeňka Bakaly. Přesně tak, jako já samozřejmě, že musíme končit, já jenom k tomu jenom dodám, že je tragédie, když se podíváte, kdo všechno vytuneloval, a můžeme si vzpomínat 90. roky, krachlé kampeličky, Union banka, jakým způsobem Agrobanka padla. Ano. To by bylo na jinou diskuzi, zkrátka. Všechny tyhle ty odklonovačky a chápete? A všechno ticho po pěšině. A demokratický blok nevyvolává demonstrace kvůli vyšetření těchto obrovských tunelů odklonovaček. Ne. Jím vadí, že Andrej Babiš poslal svého syna na dovolenou na Krym. To jim vadí. A vadí jim, že jeho dvě děti si vzali dotaci na 50 milionů a že splnili veškeré dotační podmínky.
A jenom kvůli tomu, že on je jejich otec a že jim asi prý možná v té dotaci mohl pomáhat. A že možná Čapí hnízdo využil pro nějaké sjezdy a schůzky představenstev nebo představenstva Agrofertu, že tam někdy měli nějakou schůzku. To znamená na farmě u jejich nebo u jeho dětí. Tohle to je tedy dáváno za ten největší zločin, kterého se prý údajně Andrej Babiš dopustil. Jako novináři musíme jasně říkat, že nás tohle to jsou naprosté nesmysly. Nás zajímá to, co bylo třeba na začátku Babišova podnikání. To nás zajímá naprosto objektivně. Jak to tam bylo, jak to bylo tenkrát s těmi Slováky, jak to bylo s Mečiarovci, když se snažili ovládnout agrochemii a následně Agrofert. To znamená vyvedení majetku státního podniku směrem na Slovensko, přidělení republiky a tak dále a tak dále. To jsou věci, které nás zajímají a jestli tam všechno bylo košer nebo nebylo košer, to by nás zajímalo samozřejmě. Ale ve chvíli, kdy se připravuje zpravodajská hra proti premiérovi kvůli tomu, že je obviňován z toho, že snad unesl vlastního syna nebo nechal unést vlastního syna někam na Krym nebo na Ukrajinu, to je jenom ukázka toho, jak nutně a mocně oni se snaží Babiše za každou cenu zbavit, protože on není jejich. On s nimi nekope, on s nimi nepásl ovce, on se jich stranil, on si dělal jiný biznis v době, kdy oni tunelovali a privatizovali, on si dělal nějaký blbý, hloupý zemědělský hnojiva, nějaký salámy a tak dále, takže oni mu nerozumí, on není jich a jdou mu po krku. Tohleto je třeba si uvědomit, že i v té politice my bychom byli strašně rádi, kdyby byl u moci nějaký pronárodní politik, který by měl odpor proti Evropské unii, což bohužel Andrej Babiš není. Chtěli bychom někoho, kdo je odpůrcem NATO, což také Andrej Babiš není. A než někdo takový se objeví, pokud nějaký politik takový se objeví a dokáže toto prosazovat, tak musíme si vybírat z těch politiků a podporovat ty politiky, kteří prosazují nějak něco, ne všechno, ale něco z onoho pronárodního ukotvení. To je strašně důležité. Takže mě oslovilo v poslední době, ta skutečná fakta mě oslovil, to znamená odmítnutí podpisu globálního kompaktu OSN na vládě, vláda rozhodla. To je jeden z těch jasných kroků, který naprosto musíme ocenit, to je to dobré. No a pokud se podaří i prosadit, jakože to, jak jsi říkal, že to ještě není zdaleka jisté, ta dostavba Dukovan ČEZem, tak kdyby se to podařilo, kdyby to tak bylo, tak by to byl další výborný krok k jakémusi pro národnímu ukotvení, jak pomoci pro národní ekonomice. Protože pokud by to stavěl ČEZ, tak samozřejmě si musíme říct, že je to česká firma, která by potřebovala obrovskou pomoc subdodavatelů dalších českých firm, dalších českých výrobních podniků. Protože když dostavujete nebo budujete energoblok, tak potřebujete české dělníky a české firmy, české dodavatele a tak dále a tak dále. Kdyby to dělala ruská firma, nebo to dělala americká firma, tak si bude vozit například technologie ze zahraničí a materiál ze zahraničí. To je třeba zdůraznit. Takže kdyby tohleto se podařilo, tak to by bylo skutečně skvělé, to by byla pronárodní věc, kterou bychom museli ocenit, ale jak říkám, je to pouze návrh, všechno se může změnit. Andrej Babiš mnohokrát říkal nějaké věci a potom se to změnilo, takže musíme si na to dávat pozor. Každopádně ve věci a ve chvíli, kdy se ho pokusili svrhnout lidé okolo demobloku a sfašizovaná ulice nahnaná lidmi z neziskovek, tak jsme jednoznačně se všichni, a jsem moc rád, jsme se museli postavit proti pokusu o svržení vlády České republiky a myslím si, že se nám to povedlo. Takže já bych to tímto ukončil, dali bychom si jednu přestávku, nebo zase říkám jednu písničku a hned potom bychom se pustili do telefonických dotazů.
Ano, určitě, přesně tak. Já jenom BK opravdu úplně na závěr ohledně té Agrobanky, protože tam je přesně taky napojen, já se nemůžu odpustit na Zdeňka Bakalu, protože v té první polovině 90. let opravdu jenom telegraficky nakonec, tak páté největší banky v zemi v roce 96, ona nebyla schopná uspokojovat klienty, si pamatujeme, byla nad ní zřízená nucená správa. No a tu nucenou správu na Agrobanku na neveřejném zasedání vlády, mimochodem i přes odpor některých ministrů, uvalil tehdejší guvernér České národní banky Josef Tošovský. A pak si Josef Tošovský odskočil z ČNB do vlády, když ho prezident Václav Havel, který Tošovského považoval za osobního přítele mimochodem a nechával si od něj radit, tak při správě svých financí třeba, tak si ho Václav Havel vybral jako předsedu úřednické vlády. Po dvou letech byla rozdělena Agrobanka, její zdravá část nebo zdravou část koupila Gemany Bank v roce 98. Josef Tošovský pak už znovu jako guvernér osobně schválil podporu Gemany Bank ve výši 19 nějakých, nevím kolik miliardy, 7 nebo tak nějak miliardy. A následuje příběh, ve kterém létají desítky miliard, aktivně tu figuruje ČNB, guvernéra Josefa Tošovského, ale nakonec jsou drobní akcionáři, převážně zemědělci, z jejich vkladů ta Agrobanka v 90. letech vyrostla. No ale v roce 2016 teď se Gemany Bank přejmenovala na Moneta Bank a tady narážíme na další propojení Josefa Tošovského se Zdeňkem Bakalou, protože jak víme, Zdeněk Bakala v 90. letech založil Patria Finance, Jan Klenor, financování Echo 24 a tak dále, to jsme brali minule, z Bakalových peněz. A v 90. letech se Zdeněk Bakala měl scházet s Josefem Tošovským a v burzovní komoře Burzy cenných papírů Praha byl tehdy členem společně s Pavlem Jandou, členem vedení Agrobanky. Pavel Janda s Josefem Tošovským měli v roce 96 provést 5miliardovou transakci, která byla pro Agrobanku nevýhodná a právě na jejím základě se ČNB začala o banku zajímat, což vedlo k uvalení nucené zprávy, o které jsem to mluvil na podzim toho roku. A klíčovým Bakalovým spojencem byl Charles Hanneman. Ten dlouhá léta vedl tu společnost JP Morgan, která byla významným akcionářem Gemony Bank. Právě tato Gemony Bank koupila v roce 98 zdravou část té rozdělené Agrobanky. JP Morgan figurovala později v kauze OKD a tak dále. A poslední zmínka, Josef Tošovský, abychom to nějak završili. Od července 98 do května 2002 působil v nadaci Dagmar a Václava Havlových Vize 97, přátelé. Takže osobní přítel Václava Havla, šéf úřednické vládě, kámoš a viz Agrobanka a ty další věci, Bakala napojí na OKD a tak dále, prostě všechno je to jedna parta. Tak jenom asi, aby to bychom měli říct závěrem. Je to tak a jak říkám, tohleto, kdyby třeba se o tady to zajímali novináři a neziskovky a kvůli tomu svolávali demonstrace, bylo by to naprosto v pořádku. Naprosto. Bohužel ty demonstrace míří jenom proti Miloši Zemanovi a jenom proti Andreji Babišovi. Samo o sobě to znamená, že vidíme chorobný proces, který vychází z prvního nebo z první priority řízení, protože vyrůstá nová mládež, která je ze systému školství takzvaně havlizovaná. To znamená, když se zeptáte mladých lidí dneska, koho znají, třeba z roku 89, tak vám řeknou Václav Havel. A když jim řeknete třeba jména jako Vladimír Dlouhý, nebo Josef Želeněc, nebo pan Dyba a další jména, tak na vás koukají s otevřenými ústy, protože netuší, o jakých jménech to hovoříte, protože tady to vůbec, tady ty souvislosti, jako byla ekonomická transformace, vůbec neví a netuší. Zkrátka ten étos se vybudoval v hlavách mládeže jenom okolo Václava Havla, okolo jeho srdíčka a to bylo všechno. A v dnešní době zkrátka ty demonstrace, se na to podívejte, to jsou studenti pražských škol a mladí lidé narození někde na přelomu roku 89-90, to znamená dnešní třicátníci. To jsou hlavní jakoby účastníci těch demonstrací. Najdete tam samozřejmě i starší lidi, to nepochybně, ale ten hlavní étos je vedený takzvanou novou generací. To znamená tou generací, která je nově vychovaná takzvaným, já tomu říkám,
takzvaný postindustriální člověk. No a ten postindustriální člověk, to je dneska ten fenomén všech těch lidí, kteří prosazují migraci a otevřené náruče, sluníčkovou zemi, sluníčkovou společnost a tak dále a tak dále. Takže nebude to snadné, nebude to jednoduché a musíme, jak říkám, už končit a dát si jednu písničku a hned se pustíme do telefonických dotazů. Ano, určitě o Vladimíru Dlouhém, který byl od roku 1997 investičním poradcem banky Goldman Sachs pro střední a východní Evropu, člen ODS a předtím člen KSČ od roku 1978 do prosince 1989. To nejdeme mluvit, to taková trošku historie, za kterou se asi příliš oni nechlubí. Tak dáme si, Jirko, písničku jednu a potom budeme pokračovat telefonickými dotazy. Ano, mám připravenou jednu písničku, kterou asi znáte, ale takhle jste ji ještě neslyšeli. Takže za nějakých 5,5 minut zapnu telefon a bude prostor otevřen pro posluchače a jejich dotazy. Takže zatím. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan BK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže po krátké hudební pauzičce, kde jsem zahrál jednu písničku a jak jste všichni poznali, bylo to Zombie od Cranberries ve francouzštině. Je tady čas pro vaše telefonáty na telefonním čísle 775 085 304 anebo taky na e-mailu studio.klatovi@gmail.com a tam bych poprosil jedno nebo dvě věty, aby se zvýšila šance, že ho přečtu. A já vyzkouším, pány, jestli se teda spojení stále drží. Ano, zdravíme všechny posluchači do třetice, všechny politické cranberries a všechny politické zombie. Ano, slyšíme se dobře. No, to vždycky tak vyjde, no já nevím, ale snažím se i tematicky samozřejmě. A protože ještě... Já si vždycky něco najdu. Takže ještě stále nikdo nevolá, jak už jsem oznámil, telefonní číslo je otevřené, ale mám tady jednu SMSku zdaleka, takže bych ji rád přečetl na rozjezd. Takže cituji. Zdravím redakci a pana VK. Mohl by pan VK osvětlit úlohu jezuitů NVO a vztah mezi jezuity a sionisty. Kdo řídí koho? Děkuji, Margareta z Norska. No, to děkuju za dotaz, ale globalizaci neřídí žádní jezuité, to je proces globálního sionismu. Tam není prostor pro jezuity. Jezuiti měli lokální úlohu v křesťanských společnostech ještě na přelomu 19. a 20. století, kdy měli uchovat v takzvaných nastupujících demokraciích jakýsi vliv římskokatolické církve, který nakonec byl úplně zničen po druhé světové válce z mnoha důvodů. A dnes už ani není prostor pro uchování vlivu jezuitských kolejí, protože tento vliv dnes, to, co měli dříve za úkol jezuitské koleje, pro vaši informaci, to dnes převzali jiné koleje. Říká se jim nevládní neziskové organizace. Oni dnes dělají tu práci, kterou dělali jezuitské koleje ještě na konci 19. století. Takže to by bylo asi všechno k tomuto. A jestli máme teda telefon?
Ano, máme, akorát to vyšlo, takže se můžete zeptat, jste ve vysílání. Tak, máme další telefon. Ano, pane nebo paní posluchačko, můžete mluvit, jste ve vysílání. Ano, dobrý večer, Petr Luft od telefonu. Zdravím pana VK, vás taky, pane Vítku, a s posluchačem. Mám jednu takovou jedinou otázku. A teď budu trošku jaksi spekulovat ze zdrojů, který nevím, jestli jsou ověřený. A ty říkají to, že v podstatě pan Babiš má také židovské kořeny, a to údajně podle po své matce, která přišla ze zakarpatské Ukrajiny s rodným jménem Scheidnerová. A teď, pokud by to byla pravda, tak jak to teda koreluje s tím, že on v podstatě odolává útokům, které by mohly vycházet ze sionistických struktur přes pana Bakalu. A pokud by on taky měl ty kořeny, tak jak by v tom to hrálo roli to, ten střet vlastně z Žida s Židem. Takže něco podobného bych se chtěl zeptat, jestli možná, že řeknete, že je to bohapustá blbost. Tak jo, díky a naschledanou. Jo, děkuju za dotaz. No tak já nemám tady ty informace, jestli opravdu má původ židovský nebo nemá. Každopádně, pokud by měl, tak by to naprosto nic neměnilo. Žádný rozdíl by v tom nebyl, protože všichni víme, že největší boj, který je momentálně veden, který probíhá, je válka mezi Židy a Židy. Jedni Židé se snaží zlikvidovat ty druhé. Po stránce finanční, ekonomické, sociálně, dokonce i po stránce, řekněme, životního prostoru. To by bylo, o tom jsme už také několikrát hovořili, jaký je rozdíl mezi strukturami domu Sion, domu Chabad, jakým způsobem oni mezi sebou válčí a vedou války. Dům Chabad kontroluje Vladimira Putina, Rusko a Donalda Trumpa. Dům Sion, globalizaci, Evropu a euroazijský systém nastavení. Tohle to všechno oni se mají sionisté pod kontrolou. Takže jejich boj je de facto to, ten jde mimo nás. Ten jde, vždycky jsem říkal několikrát, ten jde mimo nás, ten my nemůžeme vůbec nějak ovlivnit. Naopak, pokud bychom se do něho připletli, tak nás to zničí a zlikviduje, zabije, protože to je jejich boj, který oni vedou mezi sebou. Od jak živa, už velmi dlouho. A to bylo na jinou diskuzi. Takže jestli tohleto je případ Andreje Babiše, to já nevím, ale on nemusí být ani žid, protože on jenom tím, že disponuje takovým majetkem a že nikdy nespolupracoval v 90. letech s takzvanou smetánkou kapitalistů a novodobých kapitalistů po roce 90, tak on nikdy mezi ně nezapadl. On patří do té skupiny těch podnikatelů, kteří se nikdy nestýkali a nikdy nedělali ty privatizační kroky, které byly tehdy moderní v 90. letech. O Babišovi se říkalo, že on, když mu chcete prodat zbrojovku, tak on zavrtí hlavou a řekne, že to nemá význam, že to nemá smysl. A když mu chcete prodat stánek s rohlíkama, tak on řekne, já to od vás koupím a nebo do vás zainvestuju. Jo. To se říkalo v 90. letech mimochodem. Já nevím, jestli to ještě pořád platí, ale jako zkrátka on jako má určitou vizi, on ví, že jestli je nějaký odvětví průmyslu nebo nějaký prostor průmyslu, který nikdy neskrachuje, tak je to pro potravinářství. To je jasný. To ví každý, nebo každý, kdo se o tady to zajímá, tak ví, ale každopádně podnikat v potravinářství v dnešní době jedno z nejtěžších vůbec povolání, jaké si musíte vybrat nebo můžete vybrat, protože to je velmi složité. Konkurenční boj je obrovský a abyste mohli vůbec něco vydělat v potravinářství, tak musíte de facto ovládnout celý trh. Musíte skoupit své konkurenty a nastavit nějak ceny, abyste něco vydělali.
protože jinak nemáte šanci se uživit. No a Babiš tohleto budoval nějakých 20, skoro 30 let, takže on už má něco vybudováno a tehdy to bylo ještě možné vybudovat, dneska už ne. Dneska, kdybyste šli podnikat do tady toho odvětví průmyslu, tak nemáte šanci, protože nedokážete konkurovat zahraničním dovozcům potravin do České republiky. To, že Babiš drží třeba výroby potravin v České republice ještě, a i když taky ne všechny, některé části třeba se vyrábí, chleba se vyrábí v Polsku. Penam, co jsem teď zrovna četl, že část výroby kvůli nedostatečné produkci, protože spotřeba je obrovská, tak část těch před nebo rozpékaných chlebů, že se připravuje v Polsku v závodě Agrofertu, takže tohleto, ale jak říkám, malý podnikatel v dnešní době už nemá ani vlastně prostor udělat nějaký velký biznes v potravinářském průmyslu. Tak, máme další telefon. Ano, čeká další dotazovač nebo dotazovačka, můžete mluvit. Dobrý večer, u telefonu Kamil Pavlík, Brno. Já vás všechny zdravím. Chtěl jsem se zeptat, pane Véka, prosím, jaký je váš názor na to, že někteří občané České republiky jezdí do Izraele a slouží tam v ozbrojených složkách? Děkuji vám, budu poslouchat. Nashledanou. No, já děkuji za dotaz. Já asi vím, na co narážíte, protože já jsem dostal do e-mailu odkazy na jednoho aktivistu a politika, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, jehož bratr nebo syn, senátor, ano, senátor, on tam psal senátor, takže jeho syn odjel do Izraele sloužit v IDF, v izraelské armádě. A to je taková kauzička. Já jsem neměl čas o tom napsat článek, je to, se na to ještě podívám, ale je to taková nová věc a je to jeden z politiků, teď nevím, jestli je to jeden z členů SPD, ale teď, abych neplácal, nebo je to někdo, já nevím, z té pražské garnizóny okolo pana Čižinského, teď mi to všechno se splývá více kauz dohromady, teď opravdu mě neberte za slovo, já se na to musím podívat. Ale co si o tom myslím, no takto, IDF bere jako, to jsou takhle, to je více možností. Vy pokud máte židovský původ, a vy vlastně tam přijedete, tak vy vlastně můžete přijmout jako občanství Izraele a když máte izraelské občanství, můžete sloužit v IDF. Nevím, jestli je možné sloužit jako žoldák, když nejste občanem Izraele v IDF. To nevím, to snad ani není možný. Možná, že jo, já nevím. Ale kdyby se o tom asi pátralo, tak asi tam je nějaké asi napojení, že zřejmě tam asi občanství Izraele daný politik má zřejmě z nějakého důvodu, možná sňatkem vznikne občanství, ale to nevím, tady ty detaily nemám. Jaký mám na to názor? No, názor, co chcete řešit? Víte, když někdo... Myslím, VK, už tomu telefon, tak bychom používali, jo? Já vím, já jenom chci říct, že když někdo pošle někoho někam, svého syna někam na nějaká studia, tak ho tam pošle a tam studuje. A když někdo někoho pošle do armády, no tak ho pošle do armády do Izraele. Jestli to je v pořádku, no v pořádku to je podle toho, jestli ten rodič se o tom rozhodne nebo nerozhodne. Jako lidem nemůžete říkat, jestli to v pořádku. No kdyby poslal třeba do ruské armády, tak vám garantuji, že už by to bylo dávno na České televize, už by se to probíralo, bezpečnostní výbor a evropské hodnoty a už by byly analýzy a povyk, že jak je možné, že někdo poslal někoho do ruské armády. A když je to do Izraele, všechno je v pořádku. Víte, Česko snese všecko, takže mě to ani nepřekvapuje. Tak, půjdeme na dalšího posluchače. Jirko? No, takže jo. Můžete mluvit. Haló? Ano, dobrý večer, můžete položit váš dotaz. Hezký večer. Dobrý večer, tady je Tomáš Zlínský. Ještě jedenkrát, když na mě nemá tolik času. Já jsem si všiml, že na paní Lenku máte, která se nedovede vyjádřit během pár sekund, tak máte čas, na mě nemáte čas. Chci se zeptat teda, když jsme tak ukončili. Tak, pane Veko, vydržte. Jirko, polož to prostě.
To je typický troll, který zasypává naše redakce e-maily, obtěžuje naše veškerá studia, tak my vás prosíme, nevolejte nám, protože to opravdu nemá smysl. My nebudeme naší diskuzi kontaminovat různými troly a znehodnocovat tak naše pořady. Volejte si do jiných studií, pokud vám to kolegové budou tolerovat, já to tolerovat nebudu. Takže to je k této věci. Máme další telefon nebo případně nějaký dotaz? Samozřejmě e-mail? Máme další normální telefon, takže můžete mluvit z té vysílání. Petr, přeju dobrý večer. Dobrý večer. Mám takový jeden dotaz na pana VK, protože tak nějak sleduju jeho názory, sleduju jeho písemné projevy a zejména s tím, jak neustále upozorňuje na tom, jak se připravuje na to, respektive Západ, nebo chce Amerika nahnat Evropu do nějakého ozbrojeného konfliktu s Ruskem, tak jaký, jestli by nechtěl Drobátko změnit názor na to, protože jsem naposled viděl, když se setkal Trump a Putin v Paříži, tak nevypadali jako by nepřátelé. Mně připadá, že mezi nima ten vztah je dost přátelský. Teď si naplánovali, že se potkají někde v Rio de Janeiro, tuším, že tam bude G20 nebo něco takového. Tak jenom jeho názor, jestli prostě tohle to všechno, protože pamatuju, že nedávno někde buď psal, nebo to říkal, že prostě po jaru v roce 2019 začnou provokace různé vůči Rusku a tohle se to bude gradovat. Já si myslím, že naopak tyto dva lidi, že by to mohli Drobátko zmírnit celkový to napětí. Děkuju za odpověď a přeju pěkný večer. Hezký večer, také děkujeme. No, já děkuju za dotaz. No tak této věci já chci říct, že schůzka mezi Vladimirem Putinem a Donaldem Trumpem je čistě formální schůzkou. To jsou formální schůzky, které ale nerozhodují vůbec o ničem. Protože Donald Trump neovládá, nekontroluje americké ozbrojené síly. Kdyby je kontroloval, tak nebude docházet k nasunování amerických zbraní na ruské hranice. Nedošlo by k nasunování amerických vojsk do Sýrie, kde zase posilují americká vojska. Stejně tak Vladimir Putin, kdyby měl pod kontrolou ruskou armádu, tak by se choval trochu jinak a řešil by situaci například neustálým porušováním vzdušného prostoru Sýrie izraelskými stíhačkami trochu jinak, než jak řešil, nebo jak řeší ještě stále do této chvíle, nebo ještě do nedávné chvíle, než tam došlo v ruském generálním štábu k určitým změnám a k určitému přesunutí pravomocí směrem na generální štáb z Kremlu z jasných důvodů, což bylo naprosto nevyhnutelné a nezbytné. A mě osobně trochu vyděsilo to, co včera přinesla ruská média. Nad Kremlem se objevily dvě helikoptéry, které v bezletové zóně vyzvedly z Kremlu ozbrojené komando se samopaly a odnesli je pryč. Teď se spekuluje, co to mělo znamenat. Je to video, které je nové, uvedlo to i televize RT. Oficiálně RT uvedla, že šlo o cvičení. Nesli pod helikoptérou 5 vojáků, kteří vypadali jako vojáci specnazu s maskami a byli na takové plošině zavěšení pod helikoptérou a byli vyzvednuti z malého náměstí uvnitř Kremlu, z takzvaného Bílého náměstí, to je malé náměstí mezi budovami vlastně v jeho západní části. Tak tam tam totiž jsou budovy a oni nemohli přistát úplně tou velkou helikoptérou. A tak spustili lano a na konci toho lana je taková plošina, taková platforma, na kterou si ti vojáci stoupli, drželi se a helikoptéry je vyzvedli nahoru a letěli pryč. A jsou to videa a teď se všichni ptají, co to mělo znamenat, co to bylo. A není vůbec jasné, co to jako, jestli to bylo schválené, odsouhlasené a tak nebo tak, ale chápete, v Kremlu může kdykoliv dojít ke státnímu převratu,
Putin může být odstraněn, jestli tohleto byl nácvik evakuace někoho nebo infiltrace, naopak infiltrace, nikdo neví. Protože nad Kremlem je přísný zákaz letového provozu. To je no-fly zóna. Tam se nesmí lítat. To znamená, co to mělo znamenat? Lidé se zastavovali, auta zastavovala, fotili si to, jsou to videa na internetu, podívejte se na to. Je to velmi děsivé. Otázka je teď, co se stalo, kde je Vladimír Putin? Nebyl odstraněn? Nedošlo k puči? Nikdo teď neví. Od včerejška nikdo Putina neviděl. Takže v Rusku může kdykoliv dojít ke státnímu převratu, kdykoliv. Vladimír Putin není samoděržavý, není samonosný. Byl v roce 1999 přiveden do Kremlu jakoby na vodítku pan Lev Leviev, šéf Evropského židovského kongresu, ho přivedl ukázat Borisi Jelcinovi jako jeho nástupce. Kdykoliv on udělá nějakou chybu, oni ho odstraní. Otázkou teď je, kde teď je Putin? Po včerejší extrakci speciálu z Kremlu. Tak se na to podívejte. Je to úplně vyděsilo. Takže spoléhat na to, že když se dva politici setkají, že tím je zažehnáno válečné běsnění, na to nespoléhejte. Pamatujte na to, že jistý Molotov a jistý pan Ribbentrop se také sešli a také něco si domlouvali a také něco podepsali. No a potom víme, že z toho byla operace Barbarossa, útok na Sovětský svaz. Nakonec. Takže stejně to nepomohlo. Takže pozor na takovéto přátelství, protože Donald Trump neovládá americkou armádu. Ta není pod jeho kontrolou. Tak máme další telefon, Jirko? No máme, ale ten byste nechtěli slyšet, takže prosím normální posluchači, aby zavolali nebo napsali na e-mail studio.klatovi@gmail.com anebo na zavolali na telefonní číslo 775 085304. Tak možná, pokud nemáme telefon, tak bychom mohli přečíst dotaz, který nám dorazil na redakční e-mail, a je to dotaz, jestli VK víš něco o digitalizaci matrik v České republice. Ptá se paní Sluští nad Labem. Digitalizaci mafry? Matrik, jako matriky. Už máme telefon. Matriky, jako když se narodíš, jsi zapsaný do matriky, tak má to být všechno. Jo, takhle, jo, matrik, jako těch rodných zápisů. Ano. Co na to říkám? No, digitalizace, to už mělo být dávno, ne? Minimálně. To, že aby to bylo vlastně všechno digitálně, elektronicky, to je základ. To už je všude ve všech vyspělých zemích. Vy to máte ještě na papírech v Česku? To je pořád ještě české. Já jsem se o to nikdy nezajímal, takže nevím. To už snad mělo být dávno, ne? Někdy v 90. letech se to digitalizovalo, nebo až teď? Po 30 letech, to snad asi ne. Asi až teď. Ono se všechno postupně digitalizuje. Nevím, máme další telefon? Jsem slyšel zvonění. Ne, jenom nějaký sobecký telefonát, který nedává prostor ostatním posluchačům, aby zavolali na telefonní číslo 775 085304. Tak, to zvonění také bylo to též číslo, takže můžeme přejít asi dál. No, digitalizace matrik, ono totiž, jak bude teď zrušená karenční doba v polovině roku 2019, tak se zavádí e-neschopenka, což je další digitalizace. E-neschopenka první fáze by měla být, protože původně tím neměl být podmíněno zrušení karenční doby, ale je nakonec, takže bude e-neschopenka. Uvidíme, všechno se postupně zdigitalizuje, nevím, jestli to je dobrý trend právě, protože potom samozřejmě budou dostupná všechna data, nevím, v jakém ochranném režimu to potom bude, to bude samozřejmě otázka. No já říkám, že takový přísloví, že data v cloudu, data v čoudu, a když ty servery potom kleknou a nebudou zálohy, tak to všechno zmizí a bude vymalováno. Ale já myslím, že oni mají jako povinnost dělat nějaké zálohy, které jsou stejně i tak papírové, jako pro jistotu, a nevím, jestli to čistě převedou na elektriku a na elektroniku a na záznamová média a bude něco v papírové podobě, a nebo jestli opravdu to dají všechno do nějakých datových nosičů, protože ano, potom se dá očekávat, že může být nějaký problém, takže. Tak, máme telefon Jimmyho? Ano, máme, takže můžete mluvit. Dobrý večer, tady je posluchačka Jana.
A zdravím pana Vejka. Zdravím vás, pane redaktore, a všechny posluchače. A mám jednoduchou otázku. Dneska pan prezident letěl do Izraele, nebo už tam dokonce je. A já si vzpomínám v loni, když bylo shromáždění OSN, tak on navštívil Donalda Lodra, aby ho požádal o podporu při prezidentských volbách. Tak bych se ráda zeptala, jestli náhodou pan VK neví, kdo řídí pana Zemana. Já sice se domnívám, že to bude židovský kongres, ale v každém případě jsou to zase Židé. Děkuju za odpověď. Hezký večer. Děkujeme. Já myslím, že tu otázku jsme tu řešili už nesčetněkrát, ale opakování asi neškodí, ve zkratce VK. No jednoznačně, no tak zrovna minulý týden jsme o tom hovořili. Miloš Zeman má spoustu věcí, se kterými nemůžeme souhlasit. A právě jednou z těch věcí je jeho obsesivní obdiv a zaujetí Izraelem a izraelskou otázkou. Samozřejmě, že Ronald Lauder jako šéf amerického židovského kongresu je také velmi úzce napojený na Miloše Zemana. Ale Miloš Zeman tím, čím je důležitý, tak je jeho globalistické ukotvení, to znamená podpora globalistickým procesům řízení. No a bohužel to víme, že globalistické procesy řízení jsou opravdu řízené světovým židovstvem, konkrétně tím sionistickým. To dobré u Miloše Zemana je, že protože on je jiný, on je svůj, tak on si tu globalizaci vysvětluje po svém. To znamená přátelství s Izraelem, to znamená dnes Izrael představuje jakési hlavní ukotvení světového sionismu, i když je to ukotvení velmi iluzorní, protože Izrael má být dokonce zničen podle plánu světového sionismu. To bylo na jinou diskuzi. Každopádně jeho úzké napojení na Izrael potvrzuje pouze to, že on je kandidátem globalistů. To je naprosto jasné a zjevné a všechny kroky a přátelství s čínskými firmami a s otevřenost směrem na ruské firmy a tak dále, to znamená globalizační teze. On je velkým podporovatelem Evropské unie, to znamená velkého projektu globalistů, takže ano, on je globalista, on je řízený opravdu světovým židovským kongresem. Můžeme to tak říkat, že na jedné straně světový židovský kongres, na druhé straně Izrael, sionisté. Vyberte si z toho, co chcete, každopádně kdo se do toho chce nějak dostat, tak musí do toho hodně hluboko proniknout, hodně hluboko se o to zajímat, protože ať se podíváte jakýmkoliv směrem a vlevo, vpravo, najdete tam vždycky Židy s malým nebo s velkým Ž. Tomu se zkrátka v globalizaci vyhnout nemůžete. Tak, další posluchač je napřímo? Ano, můžete mluvit teď teprve. Jo, tady Jarda Mencel, já vás zdravím. Když jste mluvili o tom, že ten Babiš je jakoby ten Žid a že vlastně by měl být chráněný těmi sionisty, tak si vzpomeňte, kolik obětí ve druhé světové válce Židů zažvalo v Osvětimi a v dalších koncentračních táborech v akci, která byla řízena světovým sionismem a financovaná světovým sionismem. No ano, však to my víme. DuPont, tyhle, kšeftovali spolu. Společnost DuPont, společnost Honeywell, kteří vlastně skrze banku JP Morgan zajišťovali biznesy tehdy přes neutrální Švédsko a dodávali nebo odebírali výrobu s Osvětimi, tedy z táboru Birkenau 1, Birkenau 2, odebírali výrobu pro společnost DuPont, barviva, laky a tak dále. To všechno bylo vyráběno
v Birkenau a dováženo do Spojených států jako produkce. To my samozřejmě víme, ale já jsem neříkal, že Andrej Babiš, to je asi dezinformace, ale já jsem neříkal, že Andrej Babiš je chráněný Židy, to v žádném případě. Já jsem říkal... Ne, já říkám, že to ani nepřipadá do úvahy, protože oni prostě ne, pokud jim někdo bude překážet, tak ho zlikvidujou za každou cenu. Jim oni, ty skrupule oni prostě nemají. Jo, a je třeba si uvědomit, že skutečně v jednom z protokolů sionských mudrců je přece jasně ustaveno. Obnovíme stát Izrael. A od toho okamžiku, kdy schválili ty protokoly, tak se začalo prostě kolem Izraele, nebo kolem té Palestiny, přesně řečeno, něco dít. A bylo to dost zajímavé a vyvrcholilo to právě tím holokaustem, protože ten holokaust byl ten podnět, který nahnal ty Židy vlastně do ty Izraele, tady z Evropy a z Ruska pochopitelně nejvíc. Jako, jo. Takže to jenom na okraj. No. Já pokračuji, teda, je to zajímavé. Děkujeme, děkujeme. Mějte se hezky. Tak. Slyšel jsem tam, že někdo ještě volal během toho, tak nevím, jestli vydržel. A ano, jestli hned volá zpátky, takže může jít do vysílání, můžete jste slyšet. Haló? Dobrý večer, paní Skladná, že? Blanka? Dobrý den, můžu mluvit? Ano, můžete. Tady je ještě jednou, tady je Libuše Ústí, já jsem se vás jenom chtěla zeptat a upřesnit ty digitalizace matrik. Mě by zajímalo, tady je nějakých 1000 mormonů v naší vlasti a ty financují ty digitalizace těch matrik. Že prejte kvůli tomu, že chtějí pokřtít svý příbuzenstvo, který vlastně mají v té historii. Jestli by o tom pan VK něco řekl třeba příště, já nevím, nemusí hned, ale jestli by o tom něco nezjistil. Já vám moc děkuju, naschledanou, naschle. Naschledanou, já myslím, že by to šlo bez digitalizace, to pokřtění, ale VK, co si o tom myslíš? No, nevím zrovna, že digitalizace, proč by k tomu měla být nutná, to fakt nevím, to trošku mi uniká, jako jo, ta souvislost, to nevím, to je mimo mojí oblast, tak asi jako, jo, takže se omlouvám, nevím, prostě digitalizace, to je proces na zjednodušení přístupu k informacím, proč by to muselo být digitalizované, však pokřít člověka jde normálně i bez papíru. Třeba migranti vůbec žádné papíry nepotřebují, ti se pokřtí, kdy chtějí a jak chtějí. Dokonce i když je jim 25 nebo 29, tak říkají o sobě, že jim je 14 a jdou do základní školy. Takže, že by mormoni zrovna to měli takhle muset mít digitalizovaný, to mi připadá jako zbytečný. No, asi. Ano, oni ve 14 letech jsou pokřtění migranté, že jsou velcí křesťané, ale vepřový oběd se nikdy nedají ve školní jídelně. Tak půjdeme na další dotaz. Ano, další telefon čeká a já bych spíš řekl, že zatím bude Vatikán. Ale teď je slyšet další posluchač nebo posluchačka. Můžete mluvit? Ano, dobrý večer, pánové, tak to bylo vtipné. Já vás zdravím, tady je Peťa Zlatá. Ahoj, ahoj, kluci, pane VK, zdravím. Ahoj, Peťo, můžeš dnes prosím dotaz? Ahoj, krátce. Jenom ohledně CERNu, jestli je nějaká novinka. Prosím. Tak, děkujeme, hezký večer. VK, máš nějaké novinky ohledně CERNu? No, děkujeme za dotaz, ale teď CERN jsem tenhle týden vůbec nesledoval, takže nemám žádné informace, nic nového, žádné informace nemám. Takže bohužel. Tak já si možná trošku postěžuju, že ty dotazy míří úplně mimo v podstatě ty aktuální záležitosti politického vývoje v České republice, o kterých jsme se bavili v předchozích 2 hodinách. Jakoby lidé byli trošku z jiného vesmíru, já si nemůžu pomoct. Možná teď si někoho pohněvám proti sobě trošku, ale já bych spíš očekával, že se budeme bavit právě o té aktuální situaci, která panuje v České republice, o kterých jsme se bavili, která opravdu hýbe všemi vrstvami společnosti fakticky, ale nic takového se neděje. Tak doufejme, že aktuální dotazy ještě budou do 10. hodiny. Máme, Jirko, další telefonát? Zatím ne. Nemáme. Mám tu jeden e-mail, ale ten je zase na něco jiného, takže... Jasně, jasně. To nevadí. Tak vyčkáme dalšího telefonátu, protože přece jenom do 10. hodiny už... Ano, už volá, už volá. taky tě nenechám domluvit, takže můžete mluvit. Skvěle. Jo, dobrý večer, jsem ve vysílání. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete hovořit. Dobrý večer, měl bych dotaz ohledně televize Barrandov na pana Soukupa, jak velkou má nad sebou ochranu, že zatím to jeho do značné míry pro národní vystupování bude fungovat.
To je všechno, děkuji. Děkujeme za aktuální dotaz, to je skvělé. Ano, VK. No, to je aktuální, no. No, jako má ochranu, tak víme všichni, že zdroje nebo řekněme financování TV Barrandov je napojené na čínský investiční kapitál. Hovoří se o čínské firmě mamutí korporace CFC, která je majitelem Pražské Slavie, mimochodem, a dalších obchodních aktivit v České republice. CFC měla v poslední době nějaké problémy v Číně, byla obviněna, nebo vedení CFC řešilo problém s korupcí, byly tam nějaké pohyby a nějaké dokonce zatýkání a tak dále. Nicméně CFC je státní společnost nebo společnost se státní účastí čínského státu a musíte si dobře vždycky všimnout, že TV Barrandov se stala platformou pro Miloše Zemana a pro Andreje Babiše a pro takzvaný proti já bych to přesně řekl, ten étos, který je vysílaný z Kavčí hor. Oni z nějakého důvodu nemůžou jít, ani Pražský hrad, ani Strakova akademie, ani Babiš, ani Zeman nemůžou jít proti České televizi na institucionální úrovni. Protože proč? Protože Židi. Židi s malým ž. Sionisté. To znamená, rovná se co teď v této chvíli momentálně, to je ten přesah, který, o kterém hovoříme jako dům Sion. Takže oni na ně nemůžou. Ale potřebují tlumočit a provést a provádět channeling nebo pouštět ven k lidem své teze a své postoje. Takže bylo třeba udělat co? Bylo třeba vytvořit takovou televizi, kde bude moci prezident říkat to, co chce, a kde premiér bude moci říkat to, co chce, a kde budou moci i alternativní v uvozovkách strany a partaje říkat to, co chtějí, jen když to bude vyhovovat onomu proti sionistickému étosu, který vychází z Kavčí hor. A všech těch společných, řekněme, pražsko-kavárenských a havlistických spolků. Takže z tohoto důvodu má TV Barrandov tu obrovskou ochranu, která vychází dokonce z nadnárodního ukotvení. To je televize globalistů. TV Barrandov je televize globalistů, protože kandidát globalistů Miloš Zeman tam vystupuje jako ve své dvorní televizi, stejně tak i Andrej Babiš, a samozřejmě je alternativa. A proč? A znova. A proč zrovna alternativa? No, protože třeba i takový Tomio Okamura, tím, že je nepřítelem onoho sionistického ukotvení České televize, tak je spojencem globalistů. Stává se spojencem. To je právě to, o čem jsme, Vítku, několikrát hovořili. Že my v naší snaze o ochranu pronárodních tezí a kotev si musíme dát pozor, abychom v tom boji proti americkým neokonům, abychom náhodou nešli na ruku globalistům. No a do značné míry teda se musí říct, že někdy dokonce ani není na výběr, že kdyby vlastně se ignorovala ta televize, a řeklo se, my nebudeme dělat pro globalčeky, no tak ti politici by neměli žádný prostor pro vyjádření. Takže vezmou za vděk tou TV Barrandov panem Soukupem, o kterém přeci víme, že byl vydavatelem, nebo dodneška je vydavatelem jistého časopisu Týden, pro který pracoval i pan Marek Přibyl, který sbíral informace o Zdeňku Bakalovi, o tom, jaké je napojení a Vítkovice, na Vítkovické železárny a na Jacoba Rothschilda, jeho dědečka, pradědečka a tak dále. Měli jsme ten článek. Takže, a že nepohodlné články byly jakoby zasouvány dolů, aby se nedostaly ven a tak dále a tak dále. To jsou všechny ty kauzy, takže chápete. Ano, dělat pro národní teze je pěkné, ale ve chvíli, jenom v té chvíli, když to vyhovuje globalistům, kteří tu televizi
do značné míry drží nad vodou a drží nad ní ochranou ruku. Víc asi nebudeme muset ani říkat, protože všem to dojde. takže asi tak, no. Tak já ještě doplním, že Jaromír Soukup byl bývalým náměstkem ministryně školství, mládeže a tělovýchovy Dany Kuchtové a podnikatel a zároveň konzultant prezidentského kandidáta Jana Fischera pro oblast politického marketingu a médií. Čili takovéto napojení můžeme potom i pátrat v minulosti pana Soukupa, takže nic není tak černobílé, jak se to vidí. Vždycky ty odstíny šedi tady budou. Tak, máme telefon, další telefon jde koho? Ano, poslední telefon čeká, takže můžete mluvit. Já vás zdravím, pánové, ještě jednou. To je fakt jako hustý. Tak jenom na okraj, jak vybruslil pan Babiš teďka tady s touhle kauzou ohledně toho jádra. Tam šlo asi o něco úplně jiného, ne? O ty Dukovany a spol Westinghouse anebo ten ruský spolek. Ano, já myslím, že jsme toto probírali poměrně obšírně, tak pokud budeme mít ještě třeba... Tak budeme mít ještě možná další telefon, který bude znášet další dotaz. Máte ještě prostor, milí posluchači, do 22.05 maximálně tady můžeme být. Takže ještě do 10. hodiny zbývá trošku času, tak uvidíme, pokud někdo bude volat. Možná bychom měli ještě uvést telefonní číslo, Jirko, bychom vyplnili... Ano, máme poslední 3 minutky, nesmí zapomenout na zakončovací znělky, ty taky zaberou nějaký čas. A telefonní číslo je 775-085-304. A e-maily přicházejí akorát posledních 10 minut, a takže bych možná mohl přečíst, ale těžko říct, protože už toho času tolik není. Záleží na vás. A tak poslední telefon. Můžete... Jste rovnou ve vysílání. Dobrý den, tak já se jenom vypnu. Tady otázka Praha. Já bych se rád zeptal, já poslouchám se zájmem vaše pořady. Všechno je s něčím spřáhnutý. Jestli by se občas nemohlo upozornit v těch vašich pořadech taky na politiky, které jsou třeba čistý. Děkuju, to je všechno, já budu poslouchat. Kterým můžeme důvěřovat, takhle, já si bych řekl. Děkuju. No. Haló? Jsme slyšet? No, haló, slyšíme se? Jo, jo. Vítku? Otázka byla od pana posluchače, jestli jsou nějaký... Já jsem jako čekal na nějakou odezvu a myslím, že Vítek nám asi vypadnul, to je jedno, já na to... Ne, nevypadl, já jsem měl, no. Že jsem mikrofon, omlouvám se, já jsem tady mluvil... Jo, jasně, no, dobře. Já jenom chci říct, že slušný politiky, no, určitě jsou... slušní politici, to zajisté, ale já myslím, že spíš asi posluchače jako slušný politik, koho volit, teď konkrétně chcete koho volit. No víte, u těch politických stran je to tak, že volíte stranu, nevolíte politiky. To znamená, že vy, když půjdete volit, tak volíte stranu. No a teď si musíte teda říct, jestli teda v nějaké straně je víc těch čistých politiků než těch druhých a my tady nemůžeme paušalizovat, jo, abychom teď řekli a tady v té straně to je lepší, tak běžte volit tady tu stranu, jako já tady se nechci dostat do situace, aby někdo třeba, nebo abychom někomu říkali, jako koho mají volit, jaké politiky. My dokážeme povolit, nebo já myslím, že můžeme poradit lidem, když se volí jednotlivci. Například volby prezidenta. Tam je naprosto jasno, koho doporučíme, když budou v nabídce, já nevím, 4, 5, 6, 8 lidí, tak vám řekneme, kdo z nich bude nejlepší pro národní kandidát. Ale ve chvíli, kdy se hlasuje třeba v komunálu, nebo kdy se hlasuje prostě na stranických kandidátkách, tak tam zkrátka nevolíte politika, ale volíte partaj. A u těch partají tam to většinou končí. No, že byste si nakonec o takovou stranu třeba nikoho neopřeli, jaké věci se třeba dozvíte po půl roce, po roce, takže já opravdu nechci tady tohleto rozebírat a
nebudu raději ani doporučovat žádná jména, aby nás nikdo neobvinil, že někoho preferujeme a tak dále. Takže já bych to ukončil, máme minutu po 22. hodině, já bych se s tebou rozloučil, Vítku, i s tebou, Jirko, loučím se se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se všemi čtenáři ARN.cz. Doufám, že dneska vás to zaujalo, no a pokud ne, tak můžete nás vyzkoušet příští týden opět od 19 hodin. Budeme se snažit, abychom začali vysílat včas a pro dnešek vám tedy přeji krásnou dobrou noc. Já se připojuji, VK, taky se s tebou rozloučím, s tebou, Jirko, i s vámi, vážení posluchači, čtenáři Aeronetu, posluchači našeho Svobodného vysílače CS. Já vás jenom pozvu opět v pondělí od 19 hodin na pořad, který odpálí další záležitosti z pravodajská hra, která se hraje kolem part ohledně Andreje Babiše, Milana Chovance, Miroslava Kalouska, vydírání, prorůstání mafie a podsvětí České republiky do vrchních pater politiky České republiky. To bude velmi zajímavé, takže vás tímto zvu i na středu třeba od 19 hodin, kdy přivítáme europoslankyni Kateřinu Konečnou u nás na Svobodném vysílači a potom i Jitku Zajícovou, která píše knihu Arab Boy o životě muslimů a muslimských gangstrů v západu evropských městech, v no-go zónách, jakým způsobem funguje hierarchický řád mezi muslimskými gangstry. Tuto knihu budeme natáčet do audioverze v rámci Svobodného vysílače a tak podobně. To znamená, máme nabitý příští týden, samozřejmě máme tu i Aliance národních sil, i další pořady příští týden, to znamená, zveme vás, podívejte se na program Svobodného vysílače, abyste si vybrali pořady, které vám jsou milé. Tak, končíme. Přijde Petr Václav, takže tímto zdravíme všechny a přejeme krásný večer, hezkou noc, hezký víkend a příště v pátek od 19 nebo po 19 hodině se těšíme na slyšenou. Zdraví vás Svítek. Jirko, děkuju, mějte se taky hezky a zatím. Tak jo, díky za to. Já tak se předávám k panu VK a doufám, že posluchače, ale hlavně diváky zaujalo obrazový podklad, který jsem se snažil narychlo vytvořit. Takže to by bylo vše pro hovory od Klábosnice 23. listopadu. Budu se na vás těšit zase příště, až budu vysílat VK a zatím se mějte fajn.